To jsem viděl, když jsi svářel ty bile. Ty jsi jediný, kdo přežil pár meteoritů tady z dinosaurů, tak to máš takové ruce zakrnělý do strany. Očkej, umí svářit každá pí***, svařuji elektrodou, frajere. Ty debile, tak to přinese, dáme si soukdy. Donesu můj elektrodu z Lidlu a rád se podívám, co svaříš. Zem, to platí, dáváme battle. Tohle je battle, kam máš potřebu oficiálně bránu. Teď. Vezmu si levý křídlo, ty pravý ale křídlo. Ale uvidíme, který bude lepší. Elektrodovou. A co navaříš? To snad podívám. Vážení přátelé, dámy a pánové, je tu 36. epizoda fantastického podcastu. Ahoj. Čau, děcka. Čau, zdravím vás. Ahoj, ahoj. Pánové. Proč to říkáte jak na erotický lince všichni? No, protože dneska máme erotický téma. Asi je to z tebe rozpálená z té cesty. Já jsem to jediné řekl normálně všichni. Čau tě. Jediné máš brýle. Dioptrický. No. Že jako vypadáš chytře inteligentně, tak máš i takový projev. Zkus se sundat a pozdrav znova. Čau. Vidíš, vole? Proč brýle na hlavě? Já mám mexický filtr, víš. Měl takový hezký tady do žluta. To je, ale to jsou brýle na blokování modrého světla, to bys měl si večer. Přijde, že jsou na hovno, ale budeš, tyhle zrovna moc neblokujou. Takže přátelé... jenom sex, když je mám na sobě. Ale nevím, jestli to je jam brýle, mám ono, to je asi jedno. Já nevím, já s tím křichtem bych ho taky co nejvíc zakrýval. Viď? Úplně na úvod musíme udělat něco strašně šokujícího. Krom toho, že řekneme, proč tady není Kuba. Kuba točí jiný video. Kuba byl u Kubelíka, vykecal se víc jak za celý podcast, takže má prostě v hajzlu hlasivky. No protože on to vysvětlo, introverti fungují jenom když jako je na jednoho, tak to je v pohodě. A on to zapne jenom když je víc lidí. A šel by do trojky teda? On se pak stydí, víš? Ten Hans možná. Jak už je tam ta druhá, Hans se on pak u toho přestane mluvit, víš? Jako ve dvou normálně si povídá u toho a ve třech už je ticho. Už jenom víš, tam tři... jak se potí, že tam je ta třetí. Právě, že v té trojce nemusí moc mluvit, že jo? A nebo se stydí jako i do toho jít, ne? Protože introvertství, to se vyznačuje nejenom jako, že jsi hovornej, ale i třeba, že se nechceš slíkat a ukazovat se vůbec, ne? Ne, to je p***. To si nemyslím, že by introvert, že bude ve obou. Taky myslím, že mu to je jedno. OK, někdy to musíme s Kubou víc rozebrat, protože on vždycky... On to ale nemáme jak, to by se musel sedět sám s ním, že jo? On to rozebírá jenom, když není s náma, to je pravda. Vždycky, kde se to hodí jenom. Přátelé, Kuba tady není, točí jiný video, dneska je nás tady pět a budeme mít určitě zajímavý témata. Co jiného byste od nás čekali, ale na začátek musíme udělat něco šokujícího, co nikdo nečeká. Já si myslím, že je na čase zcela navždycky změnit jednu věc. A nechci se jít jinde. A to je zase na tý... Já jsem to myslel, jo! Takže já poprosím Sabču s Péťou, jestli by se mohli prohodit. Hurá. Protože tohle už nedává smysl. Bylo mi být tvoje pravá ruka. Čau, ono se možná vrátí. Já nechci být jiný. Chtěl jsem jenom říct, doufám, že za pět epizod Sapča nebude sedět na druhém konci stolu. Já vedle toho debila se je nebudu. Za pět epizod tady už nebude. Já vedle toho debila se je nebudu. Ale čím až budou pohádaný, tak Sapča bude v dáči, se je vzadu, víš co? Aby se nemusel bavit. Ne, právě oni budou každý jezdit v jiný čas, aby se nepotkali vůbec. Jste divný tady. Tady je tak chladno, vítej, ale... jak jste nelíbí. A proč jsme se pro... A nevěděl jsi, co děláš, když máš ty ruce za mnou, následovat mě. Ale prd. Můj zadek. Tam jde můj zadek, tam máš ty. Ale brzo, ne, možná nám to Janko objasní, protože my všichni známe Janka a dneska to možná budeme trošku rozebírat, ale Janko ti vysvětlí, že on nenásleduje tebe. Většinu života budeš ty následovat Janka, což je v pořádku, jo? Protože třeba teďka studuje aplikovanou kybernetiku. Kyberšikanu. A potom Janko mluví. To má doktorát, vole. Janko, to je tisíc, vole. Hmm. Tak. Peťo. Mám motorku, ještě broku. No. To je v plánu další rok. Chtěl jsem dělat motorku a zbroják, ale zbroják jsem ještě nestihl. Takže broku příští rok bude. Rok. Víš co? Borku, ne broku. No ale doufám, že nepořídí broku, víš co, a Sapču pak. Kámo, já jsem chtěl zjistit, jak moc těžký je střílet z motorky za jízdy. Tak příště leto to chci zkusit. V Brně, to je normálka, že jo? Že si tam normálně figurínu vedle cesty. To je a to už jsme se bavili na jaře. Ale mě to přijde úplně hustý, protože v těch filmech to je úplně jasný, že každý tam střílá z té motorky, ale v praxi to je fakt těžký, že jo? To chtěl tak zkusit. Z brokovnice, jo, no, podle mě. Z čehokoliv. A ze všeho střílet za jízdy mi přijde. A tak ber, že střílejš pravačkou a pravačkou dáváš plyn, že jo? Takže ty v momentě, jak chytíš zbran, tak zpomaluješ. Tak podle mě musíš taky střílet. Prostě musíš mít luparu, ne? Musíš mít luparu, víš co, jenom vyndáš, vole, bum, bum. A zandáš, no tak budeš střílet přece levačku, nebo budeš střílet tam prstů. Ty bys tam jak chleba z tašky, ten vůbec nekápe. A tak to může, protože v Brně točili ty scény z budoucnosti, víš co, z Terminátora. Zajímá mě, co si dneska... Ani
byly kulisy, že jo, jenom normálně tam začali točit. Co si Hans dneska přichystal? Za prozu. Až budem řešit váš vztah. Tak vlastně na motorce můžeš sestřelit někoho i sapču, že jo, obojí nás zajímá, jestli to jde. Počkej, co? Za jízdy. Co je to? To už točili? Co? Fotili? Co? Co? To nebylo za jízdy ty fotky, to je jasný. Peťo, jak se cítíš takhle tady uprostřed? Je to zvláštní pejt vedle Hanze a tebe. A je tady chladnější, tam je teplejší víc. Jak to myslíš, jako? Nějak živ. Protože on má potíže s termoregulací a strašně z něj sála teplo, že? Ale to je pravda, já vypadám to je pravda. Z té druhé strany. Ale to já taky, vole. V takhle braní z téhle strany. Sapča konečně bude vidět z hlavní kamery, že jo? Že nebude za mikrofonem, takže konečně toho dosáhla. Hmm? Jako nevím, jak to potom budeme řešit, až budete mít nějaký partnerský potíže. Nebudeme, to je jednoduchý, nebudeme. Jsme to vyřešili, my jsme zakázali. To není povolený to dělat, není. To neděláme. Tak no. Já potřebuji něco poradit od vás. Tak dej na baterky možná. No tohle třeba, to stačí. No prostě to nedělá. Si zakážem nějaký věci prostě doma. Prostě si zakážem se hádat a no. Neděláme to. A funguje to. To je dobrý. To je dobrý. Tak. Fakt? To zkusím tak dělat. Vážení přátelé, tohle to byl takový... Řekl, že se mnou nehádej. Já jsem zakázal se hádat. Zkusím tu taktiku. Tak tohle to byl zajímavý úvod dnešní epizody. My vlastně nevíme, prostě ještě nevíme, jak se to budeme ani jmenovat. A protože jsme si dneska chtěli přátelsky popovídat o novinkách, protože chtěl, jsou to zásadní novinky. Já bych udělal miniatur, jak se tam koušou úplně vášnivě. Co to jsme dělali? To už máme. Já vím, to nevadí, prostě to na to lidi kliknou, to je jedno. A tím YouTubem. Sudávej to, triko a... Musíte tady za tím stolem prostě, jo, jakože to bude IRL. A nebo Janko, jak takhle stojí na stole a Sapča před ním končí. A my. A my alo, jsou spolu do té strany. Hele. Ne. Děkujeme samozřejmě moc vám všem členům a lidem na Hero Hero. Fakt nás mrzí, že jsme teďka nenatáčeli, že byla pauzička, ale prostě asi víte, co všechno se stalo a událo. Svegliff Shop 1.9. už proběhlo, takže svegliff.com funguje to po těch letech. Byli jsme hnedka vyprodaní, naskladňujeme a vlastně tato epizoda vyjde, když už by nějaký věci měly být skladem, každopádně. Takže kupujte. Děkujeme vám takže moc. Nekupujte moc. Takže hors. Tak akorát. Mohli bychom asi objasnit i ty karty, ty vado, ty je máš tam vedle. Ano. To je škoda. To nevadí, to nemusíme nosit, prostě každý z nás má kartu podpisovou, kterou vlastně dostanete k objednávce, když zadáte ten slovo jako, takže když zadáte Janko, je mi líto, přijde vám Janková karta. No a počkejte, k tomu se ještě dostaneme, proč je mi to líto. Ale jo, takže dostanete Peťovo nebo moji podle kódu a vlastně... Sapča neexistuje. Sapča samozřejmě a pony a... Mohli jsme udělat kapel fotku, že jo, že kdo zadáváš kód, tak bude mít jednu kartu. Jsme ošetřili na tisku, že? Ale i to by to bylo takový zajímavý. Jako. A teď, když zadá všechny kódy, tak dostane prostě tu slevu. Mně se to vyplatí. To se dneska ptal, včera se někdo ptal, čupek je najebnej, jestli může zadat Vidraila i Bendra kód. No Tomáš už je najebnej. Jak jako, ale. Tady máme takhle karty a tady máme Navika. Všechny karty jsou podepsané a bude ještě označený takovým stříbrným a zlatým S-kem, logem Svegliftu. SS. Vlastně to jsou taky jako výherní, dá se říct, nebo možná nevýherní, nebo jako. Prostě každý má 1000 karet k dispozici. V 10 kartách jsou speciálně označený stříbrným eskem a vy dostanete zážitek s každým z nich. Ještě tady není samozřejmě Honza Jiruše a Kuba Štěpánek. Který vybíráme my samozřejmě. Oni sami si vyberou, co s vám budou dělat, jo? Ne, že řeknete, že chcete jít... Tak to je... Já teď tě vykouříš to p***o. Sapčou s Jankem a... Ale to je krásný. Já si řeknu, co vy mi budete dělat. Jo, no. Ale dřív museli lidi chodit do bordelu kvůli tomu. Teď stačí teď vy zaplatíte a já si ještě opořeknu. A já jak někdo bude mít svoji stříbrnou, tak mě může přeblat. No, to je vítězství. To vyhrála ty očička, klikni. A ve všech těch kartách je schovaných 15 zlatých samolepek, ve všech těch kartách, a to znamená zážitek s celým tím týmem. Takže to by bylo, strávíte prostě vlastně jeden den s celým Svegliff týmem, samozřejmě zadarmo, budete prostě podnikat dobrodružství s náma, takže se na to můžete těšit, je to hodně unikátní. A chtěl bych jenom vlastně říct, že čím víc objednávek uděláte, tím víc máte šancí pozbírat ty karty a že budete mít výherní a samozřejmě to můžete kombinovat. Takže jeden týden můžete objednat na Hanze, druhý týden na Peťu, na Janka, na Sapču. Každý den můžete objednávat. Každý den můžete 20. Hej, jak Kazma do kina teď. 20-30 objednávek, takže tak. A ty karty vlastně. Dokud se nespotřebujou, tak máte furt tu stejnou kartu, jo? A s tím, že některý lidi už budou mít... Hans asi ne. Hans bude mít už brzo druhou kartu. Skoro končíme. Jo, ale Hans končí, akorát, takže myslete i na nás, jo? Akorát já se moc nefotím.
My už musíme vymýšlet další podpisovku, ty vole. Mysleli jsme si vždycky, od jak živá, že už skoro končí Janko. A podívejte se, vždycky, když se blíží konec, tak přijde něco dobrýho do vašeho života. Našel novou lásku, chápeš? Ještě kdo by to byl řekl, že to bude zrovna Sapča. To je úplně nejneuvěřitelnější. Musíte nám k tomu něco ještě říct. Zpětně se ty lidi tvářili, že by to hodně lidí řeklo. Já nevím, jestli to jenom jako machrovali, ale zpětně všichni říkali, jak to zpětně se každý čekali. Tvářil, jak to mega čekal, no. To jste spolu trávili hodně času, tady, takže to jo, on, jako mě to nevím. Nemyslím. Co? Neříkám, že jsem to čekal, nepřekvapilo mě to, když jste spolu furt byli někde, víš co. Co jste dělal? Teď jsem si já to utřu do kalhoty, vyperu za měsíc v pohodě. Jsi zbyli. Trošku jo. Dík. Já to utřu. Děkuji. Takže příští dvě epizody budou opět z hosty. Vlastně příští tři epizody budou z hosty. Můžete se na to těšit, budou to fakt velcí hosté. Dlouho vám je slibujem, nebudu teďka nic prozrazovat, ale můžete se na to těšit. Ještě takhle na ten úvod. Zvědavej. Jak jste si užili nový díl Fantastický pětky? Neodhalujte prosím, o co šlo, ale jaký z toho máte vlastně pocity teďka, když to je zpětně. To na konci popravdě. Tenhle podcast vyjde dřív, než celá ta epizoda. Bylo. A jsem to posunul. Bylo to náročné. Jako ze startu jsem si myslel, že umřu, ale pak jsem to nějak rozchodil a pak myslel, už pak mě to bavilo. Startu, že umřete. Ale viděl jste vypadali jak nekromanceři, ty vole. V první třetině já jsem fakt jako byl na pokraji smrti. Jako. Jste pak jeho postava z Diabla, vole, úplně. Já jsem tomu fakt neměl daleko, jako, fakt že ne. Já taky ne, ty vole. Jako vypadal jsi tak. No. Já ale taky ne. Já jsem myslel, že chcípnu na konci a chtěl jsem už... Už vzít kamo, já na konci už jsem ani neměl vůli jako něco dělat, ale na začátku jsem se snažil dělat poctivě, tak já jsem myslel, že umřu. Já ne. Já jsem myslel, že ty chcípneš na začátku, když jsme dělali ty hvězdy třeba. No to jsem myslel, že taky si zlomím vás. Že si zlomíš vlastně nebo něco. Každopádně ta aktivita, co jste dělali, takže... tak vlastně ona je jako životu nebezpečná, když se dělá naplno. Toho. Že jo? Samozřejmě, tak to hodně jako... Mně přišlo životu nebezpečná, když jsme ji nedělali naplno. Přátelé, těšte se na to. Ke konci už jsem fakt. Jsi říkal, už prosím, už ať je konec, už ať je konec, už si do p***i, už umřu. Prostě. To, co si říkají holky u sexu s tebou. Ne, co si říkají, to se pleteš, to, že umřu. Ty holky si říkají, to už je konec. Zase jsem prohrála. Už je moje konec. Ty vole. Takže si nesudala pod prdu, jediš. 9.10. se můžete těšit na novou Fantastickou pětku s tím, že v říjnu budeme točit ještě další díl a jako nechci nic naznačovat, ale Hans v té Fantastické pětce učinil jedno zásadní rozhodnutí, který bude mít strašný vliv na tu další epizodu. Já vám tak směje, že si asi v píči. Na to moc těším. Jo, jo. Ale víte, jak to je. Ale víš, jak jsem to říkal? Jo, jo, kdybych jo. To dal někomu jinému, nic se nestane, když to nezmu, já odsedu to. Takže to no, počkej. Vy tři víte, o co jde a my dva nevíme? Ne. To nikdo neví, o co jde. To já nevím, a já se vnitřně jako vyprájím. Pavel jsi nám teď posílal kanál, jak jo, tam takhle. Týpek nechá mlátit a kdo ví co, ty vole, tak se bojím, co přijde. Třeba tenhle kanál nechápu, proč existuje. No. Hele, normálně je týpek, Hanzovi jsem to posílal. Je týpek, co točí videa, jakože se třeba nechá omotat vosnatým drátem a benčuje. A přidává si víc a víc a má to v sobě zapíchaný a tak dále. Nebo se nechává mlátit tyčema, no mé, jako máš osu na dřepy. To není zakázaný? Já si divím, že to jako disclaimer, on tam má disclaimer, všechno jsou profesionálně bla bla bla. Hele, nemyslím si, že to má zpeněžený, nevěřím tomu. Ale kámo, ono má je vezme, vole, dřepovací tyč. On má ho jebne přes nohu. A on, jo, to je v pohodě. Vezme deadlift bar, jebne ho přes nohu, ty vole, ten má najednou takový jelito, kámo, prostě úplně to, no to jsi neviděl, co oni tam dělají. A my žerem kočičí žrádlo a YouTube, já chcípnu, ty vole, ne. No a zkouší tam jakoby, zkouší na sobě vlastně, jakoby různý jakoby, ty, že jo, na obranu prostě nějaký různý věci. Na sobě prostě zkouší vyloženě a takhle nebezpečně vlastně trénuje. Že se třeba neprostřel na vestu a střelí do sebe. Asi už by neprošlo. Takovýho, no. To už asi by neprošlo. No, ale má tam takovýhle videa. Takže... A to vlastně nějaký youtuber zabil, ne, youtuberka zabila svého přítele, protože zkoušel, jestli prostřelí, jestli knížka zastaví kulku. Ježiš. Ale chápeš, jak musíš být debilní, nebo možná ten jako telefonní seznam. Ale zaprý, jak musíš být debilní, abys to zkoušel, že to máš na těle. Proč to neprostřelíš, víš co, jako nejdřív bych to zkusil stokrát na sucho, až a zadrý, jak myslíš, že musíš být debilní, když to zkoušíš s dezertýklem. Černý humor, to tě takhle dostává. Ale oni měli dezertýkla, 50 to zkoušela. To prostřelí dvě krávy, víš co, ty vole. A oni... Co, s čím se sněte, jí zemřela, ne? Ne, on umřel. Ne, on...
On umřel, tak to je v pohodě. A tohle je fakt evoluce, to jako to tak má být. Pro ty z vás, kterým to uteklo, tak ještě než se k tomu dostaneme. Ne, už jsme se k tomu dostali, sorry, nechci takhle zabíhat od tématu k tématu. Prostě Janko se Sabčou spolu chodí. No. Tvoří teďka pár. A já proto chtěl, tu není Kuba. Já bych chtěl udělat ještě jednu věc. Teďka, víš. Chtěl bych udělat ještě jednu věc takovou. No. Teďka, jo, na kterou jsem se nachystal. Pane bože, co to bude? Nevím. Sabčo, ty jsi měla narozeniny. Ale... Sabčo, všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstíčka, zdravíčka. Děkuji ti, jsi zlatá. A už mi to nikdo nevyfoukne, jsem první, kdo políbil Sabčo na podcastu. Yes. Děkuji, to jsi hodný. Tome, doneseš mi na to vodičku, prosím. No, počkej, nikam nechoď, protože já budu mluvit o tobě ještě. A vy vůbec nevíte, že měl narozeniny i Tomáš Piller. A Tomáš měl narozeniny přímo ten den, kdy se točila Fantastická pětka. Já jsem mu přál. A proč nám to neřek? Protože on byl tak... Já? Já to nevěděl. Já jsem to nevěděl, že odjel. Jak jsi to nevěděl? A jak jsem to mohl vědět, když jsem točil? Jste kamoši, ne? No dobrý, tak držu vůl. Kdy mám narozeniny? Kámo. Já ale, mám v kalendáři. Ale počkejte. Já vím, kdy máš narozeniny. Měsíc dopředu to vím. V červnu. Dobrý, Peťo, to neřešme, já neměl narozeniny. Je to rak. Kdy má... Sabča měl narozeniny. 26. Nebudem říkat, kolik ti je, asi ne, to se neříká, že jo? Může. Takových čísel už ne. Počkej, k tomu se taky dostaneme. To mi dělá pořád. Ještě není 30, takže pohoda. Sabča bylo 26 už. Jo. Takže ty vole, prostě už jako nechci to. No nepomáháš tomu. Promiň, já jsem chtěl říct co hezkýho. A svůj věk vypadáš furt dobře, ale jako, je to kompliment. Ale znáste tu vlastně s Kubou nejmladší, ale už nejste moc nejmladší. Já jdu dám. Právě, to budeme muset obměňovat od nějaký Benjamínky. Ale. Co? Takže přátelé, můžete napsat, no jako o nějaký mladší další kusy. Neřekl jsem kosti. Benjamínky. No Benjamínky, ne. To nevím, to zní jak takový to jsou pedoslang. Jo, no. Mladý lidi. Benjamínka se dá. Ne Benjamina Batna, jo, to je něco jiného. Každopádně můžete napsat samozřejmě do komentářů Sabče přání k narozeninám a Tomovi Pillerovi, který teďka právě tamhle se ubává a říká, super, kdyby mi nepopřát vůbec. Ale... Já jsem musel točit ty jejich kyslý držky. Já se ho ptal 11. Říkám, září, ty to máš v říjnu, on jo. A on nemá dvojku. A já, tak dobrý. A druhý den jsem dával na Spotify Řezníka a tam všechno nejlepší a jo. On měl plnou hlavu toho výročí 11. září, že jo? A to jestli nemá narozeniny náhodou, jo? Že spadly dvojčata, vole. No já mám narozeniny. Ty jsi měl 11. září? Jo. Ježišmarja. Dobře, pamatuju právě. 12. jo. To mě roli spadly. Celý svět úplně, ty vole, hrozný. Ano. A u Sabči, jo, jedem! Šampus. To nemůžeš ani moc slavit vlastně. Takže vlastně, no takže den předtím jsi měl 22 let už vlastně. Přímo, když se točila Fantastická pětka, měl Tomáš. Tom dostane dárek zítra svůj, ale chci se dostat k jiný věci. Řádí nový koronavirus. Víme. Který se jmenuje Pirola. To je hrozně podobný Pillerovi. Takže takže zítra dostaneš tu koronu. Takže plexisklo tady doděláme. No, nechci si to dělat, kolega. Proč odešel, Lume? Jo, se to urazil. Do... Jsi odkašlat vedle radši. Pillora. Já si nechci dělat legraci z koronaviru, je to vážná věc. Ale jmenuje se Pirola. Kdo to vymyslel? Proč se to jmenuje Pirola? A je to jak Piller. To přijde jak jídlo. Je to, že jak je ruské jídlo. Jak pirohy, no. Jako řekl bych, že to může být z Ruska, no. Když to tak řekne. Pirohy už máme, tak to bude Pirola. Kámo. Až budeme zase na podzim v hovnech tady. To ne. Budeme umírat. Kámo, ale, no teď já jsem byl, vlastně, já byl nemocný, než jsme točili F5-ku. A říkal jsem si, ty vole, dojedu si ten test koupit, vole, byl jsem kousek od lékárny. Ty jsou vyprodaný ty testy na koronu. Hmm. To se nedá sehnat prostě. Je, děkuji ti. To je podpultovka, nedá se to sehnat, kámo. Takže jsem na tu, jako na tu F5-ku jsem jel a nevěděl jsem, co mi vlastně je, takže... No takže. Možná to byla Pirola. Měl jsi v sobě Pirolu. Taky jsem se cítil na tom natáčení jak Pirola. Jako kdyby to byla Pilora, tak to už je konec jako. Pirola. Ale Pirola...
Jo, Koronec, no. Koronec, Mravenec. My jsme mu říkali hodně různých těch přezdívek. Ty, já jsem brečel smíchy, se omlouvám. Každopádně, no tak jenom jsem vlastně teďka četl zrovna včera, na Novinkách byl článek, že se to vlastně zase rozjíždí, v pondělí už bylo 600 případů, ale pozor, to jsou případy, které jakoby šly vlastně k doktorovi s nějakýma příznakama a třeba skončili v nemocnici, nebo tak, že měli těžší průběh, tak je, udělali jim testy, si náhodou to není koronavirus. Takže vlastně už to asi budou mít tisíce lidí, ale neví se to, protože testovací místa už jsou zrušený, už se neberou ani vzorky z vody, nic takového, že oni... Takže prostě je tady, bude tady... Už jsme společensky na úrovni, že radši no chcípne, než to řešit znova, že? Loni nic nebylo už. No. Loni byly hezký Vánoce. Loni to bylo v pohodě. Ale letos už je září krásně a už to zase začíná. Ale mě jenom pobavilo, že se to jmenuje Pirola. Prostě to nezní nebezpečně vůbec. Bych si dal Pirolu, no. Pirhova roláda třeba. Nechci si dát Pirolu, ale ani Pilera. Tome, kam mám na to kytku, aby to ta kamera teďka jí má stačo před to, viď? Dáme to takhle vedle Hanze třeba, na kraj. Hanze, jenom tady vedle sebe. Potřebuje zkrášlit, no. Nebo jí budeme říkat Kuba. Kámo, myslím, to, stejný, že do to je stejný jak Kuba. Řeknou to stejně, no. Překáží to tady akorát, čo? Zavázá to. Aspoň. Ukaž? Tohle voní líp než Kuba, to rozhodně. No, takže... To záleží od koho jede zrovna. Nemohl jsem si to odpustit, protože to bylo líto, protože vlastně my jsme točili fantastickou pětku a já jsem ti chtěl potom popřát koupit ti kytičku, kde jsme to věděli, ale tak to bylo hektický, všechno se tam, že jsem to prostě neto, takže... Mě to ani nenapadlo. Takže můžeme na tři Tomovi popřát? Ano, já už jsem přál, já ho mrám. To je všechno nejlepší, nejlepší Pirolo. A mě synchronizovat nešlo. Ale Tomáš, to je vlastně náš takovej tady prostě úplně wisdom, ty vole, on je nejstarší z nás. Mr. Šifu. 34. Je mu už 34. A to mě dostává k další věci. Můžu vám říct příběh? Pojď. Se vás to zajímá. Minulý týden jsem byl na zřícenině hradu Ralsko. Jo, to je takový hrad prostě tady na severu Čech, pro ty, co nevíte. Je to moc hezká cesta a tak dále. A četl jsem ten příběh vlastně o tom hradu. On měl takový jako nešťastný příběh. Neměl to nikdy žádný slavný rod a tak dále. A psalo se tam o tom, že vlastně průměrný věk dožití ve 12. století byl 40 až 50 let. Průměrnej? Myslím, že to byl úplně high end, že když přišel 20... To jsem taky myslel, že bylo méně. Průměrný věk bylo třeba 35. A tak ono asi průměrnej, já nevím, byly výjimky, ale umírali i dřív. Možná to, ale, konkrétně na tom hradu. Ale bylo tam jako no. Prostě asi přirozený jako úmrtí, když tě nezabili nebo takhle. Bylo 40 až 50 let a to mě přivádí k jedné věci. Kdyby jsme fakticky věděli, že ve 40 je konec. Ty vole, tak jako my jsme už solidně v píči. Mně přijde, že jsme... Tak teď už bych měl depky. Jak mně přijde, kámo, že jsme nic nezvládli. Tom už má dvě děti, má barák, všechno. Ten, on má no jo, ale už je taky 5 let neviděl ty děti, vole. A on se těší do toho hrobu, ale teď. A to jenom kvůli tomu, že maká s náma. No ale kdyby měl děti v té době, tak ho zabijou, víš co, protože chtěl na trůn. Takový to, už má dvě děti, oh fuck jo. Ty ve 40 už ty děcka vyrostly, takže Hans jsem král já, vole. To Hans má taky potomka, že taky něco stih, ale vlastně stejně, tyhle. Máme co kočky. Co bych vlastně, jakoby? Auta, vole. Jak by měl 40 umří, tak už to dojelo do konce. Takhle. Bych se jenom bavil. Víš, jako... Rojdy. Teď nesmím umřít, protože bych mu zanechal jenom práci, tak musí se šop ještě rozjet pořád, no, no, abych mu měl co zanechat. Ale jako představ si to, kdyby fakticky nám... No jen mu zanech práci, vole, prostě něco dělá, ne? Bude, některým už je, sorry. A on svým synovi. Co? Ne, co? To by není ještě. Práci. Jemu je. Jemu je 33. Ne taky. To by už je taky. No. Říkám, když měl 40 umřít, už se jenom bavím, to jako nemá ten úřad, jako rozjíždět. Tak, no, to je pravda, no. Tak když jsem se tím jakoby zamyslel, jak ten čas vlastně letí, a že když tenkrát, jestli tenkrát bylo 40 let průměrný věk, tak kámo, co se to dalo s tím? A oni neměli moc možností, takže jestli máš obdělávat pole, podle mě... Co dělali jiný? Ale jako co si všechno chceš zažít v té době? No, ochutnal jsem jabko, jednou jsem měl divočáka, jednou jsem ovonil srnu, můžu dneska mě nezbičovali, jasně. No. Jo, ono záleží, jaký asi společenství. Ale že oni nemohli někam lítat, zkoušet... Chtěl bych vidět popravu ještě... To viděli a, ne svojí, ale... Vystat se do díry, ty vole. Hovno škrab, abych nechtěl dělat. Kamo, abych chtěl být ve 30 mrtvej už. No ale tak... jako je to hrozně k zamyšlení, že jo? Je to hrozný takhle, když už jsme v půlce životu, jako dejme tomu. To je super. To si, že když nebydleš u řeky, tak tvoje stará si třeba měsíc neměla pít.
No, a i kdyby zvedl u řeky, tak to nedělala, vole. Jo, no. Všichni se báli, vole. Ale na to se můžem zeptat. Ty máš čistou k***u, ty svině. Počkej, vole, kámo. Kdo ti to slízal? Grůša, vole, bydlí teď v baráku, kde neteče voda, vole, mají kadimutku, takže, vole, tak se na to zeptám, jak to funguje tady v dnešní době, vole. Ale to mám taky jeden příběh. Ty jsi milá, takže jsi ale s jiným. Se zbyla umej tu. Když jsme u těch záchodů a kadibutky, Janko, co tě rozezmálo? To, co jsem řekl, že kdo ti to slízal. Ježíš, že čistou vaginu, tak to znamená jako nevěru, že někdo to slízal dolů, ten povrch. Kde jsou ty ryby, ty svině? A ne ty upálili, ty vole, že... No, vidíš to, to taky ne. Skvělá doba. Já se teď viděl. Ten povrch. Kde jsou ty ryby, ty svině? A ne ty upálili, ty vole, že... No, vidíš to, to taky ne. Skvělá doba. Já se teď viděl nějaký bebečko. Já bych nebyl s Álou hlavně, ona by byla mrtvá, by hořela už. Tam tě upali. Já se teď viděl nějaký memečko, jak týpek dal jabko na klacek. Přišlo druhý, a co to je? A on jako vynalez jsem kebab. A úplně se radovali. A pak tam byla ženská se zapalovačem. A borec čarodějnice. Když to byla ona, tak je to... Když se co vynalez prostě v minulosti, víš co? Ženský čarodějnice. Jo no. No ale dostává mě to k jedný věci, když jsme vlastně u té kadibotky a u té hygieny, tak teďka jsem vlastně koukal na nějaký článek, ono u toho bylo připojený video, že vlastně jak extrémně nehygienický a nebezpečný je splachovat bez zavřeného záchodu. A sprdelí na ně. Žiju na hraně. Že vlastně... No ty nesplachuješ vůbec, to je to jedno. Proto nám je není, vole, protože jsme odolní, chápeš. Nejhorší vlastně, nejhorší toalety a záchody jsou, když jsou spojený vlastně s koupelnou, kde máš kartáček a tak dále. A, protože ty, když splachuješ, tak oni jako počítali, kolik se rozptýlí bakterií, protože ona vznikne aerosol, která ti vlastně vychrlí všechny ty bakterie do vzduší a to ti sedne na kartáček, na všechno a tak dále. A ty aniž bys to vlastně věděl, tak se vystavuješ koncentraci bakterií, které jsou vůči tobě škodlivý, protože to jsou jako odpadní, kteří se tam množí a tak dále. A vlastně si můžeš oslabovat i tímhle tím imunitní systém, jakoby, že seš vystavovaný. V podstatě ty anální bakterie si pak třeba zanesou mlem do pusy. Je to tak. Dobře, a my co ležíme prdele ob den, tak to nemusíme řešit, ne? Proč se ti oslabuje? Brně, to je. Vy jste ti měl spíš to, ne? Malý žeš každý den tu prdel, ale pak budeš splachovat. Máš ty hovna právě do huby, tak bys si měl mít silnější no, ten. Jenom, že to není, Peťo, jenom, že tady ty fekální věci, ty neposilují organismus. To není na obrany schopnost. Jako, že... Proto jsem furt nemocnej. Je to možný, ale mám to... Toho lízaní prdeli, to je všechno. To je jako teoretický, ale jenom vlastně, jak je to hrozný. Jo? A od toho prej je, že máš zavírat ten záchod a splachovat pouze s tím, protože to vlastně zůstává v té míse. To je zajímavý. Lízat z prdele je OK, ale splachat bude se zavřeným. A nebo... to za podle já si lepší... občas čistím i zuby na hajzlu, vole. Prostě někdy no, no. To přijde naraz. Prostě. Pro mě je lepší sedět na tom hajzlu, abyste ho co úplně nejvíc zablokovali a spláchnout. Prostě... Já si myslím, že to je proto, já jsem si vždycky myslel, že to je proto, aby ti tam něco nespadlo, že to zavíráš jako takhle, nikdy mě nenapadlo, že... Dítě třeba. Ale vlastně jako to dává takový smysl, jako když ti takhle někdo vysvětlí, že jo. Takže to je jenom takový zajímavý. Nenapadlo mě to, no, tohle. To je jenom takový zajímavý k té hygieně, když si takhle, že jsem vlastně takovouhle věc četl. Takže já teďka, jsme si řekli doma, že budeme zavírat ten záchod. Že budete chodit ven, ty vole. To ne, a jestli budeš celý týden zavírat to víko, tak ti pak vylížu prdel. Takže máte challenge domů. To bude schválně nechávat to prkínko, ty vole, aby se nezavíral. Každopádně, no a když jsem u té hygieny ještě, jestli můžu s tím Ralskem ještě, s tím hradem. No. Ono je to hrozně náročná cesta nahoru. Byl jsem totálně spocenej. Úplně prostě. A představoval jsem si vlastně, že si šel s nějakým tím zbožím na zádech nahoru, si něco nesl, nějaký zásoby, víš to, pro to panstvo tam. Myslili smrdět všichni, viď. Peťo, tam nikdy není žádná voda, přísahám, že ne. Ale i vlastně, jako, tom to víš, ono, jsme četli i článek o té hygieně a tak dále, jako oni se nemili, ani to panstvo se nemilo, že jo. Bylo v kožiších, vole, takhle. Já si to neumím fakt představit. V dnešní době. Představ si, že jsi chodil také nahoru, byl si furt... Víš to, po tobě lezly ty vši, všechno, prostě já nevím, že jo. Vylejvaly se sračky prostě přes ty hradby dolů prostě a ty jsi potom chodil, vole. Proto tak mám... Já vím, no. Jako podle mě tak, jak dneska smrdí bezďáci, tak smrděli jako normálně. Ale podle mě jo, no. Víc jako to. Ale podle a že ty bezďáky to samý. A ten bezďák je to samý, on se taky jako... Když jsi sednul na dvě hoďky k bezďákovi, tak si zvykneš na to, ne? Ten bezďák je znečištěný sám o sobě, ale není jako ve znečištěném prostředí, jestli mi rozumíš. Když je tam víc, tak se znečistí navzájem. Ale nevylejvaj si hovna, podle mě tam, kde chodí. Ty vole, viděli jste videí odbírat tam chtějí si pod zem. Ježišmarja, to se přines ke stolu. No tak jsem si představil prostě, jak jsem byl spocený, když jsem tam vylez. A teď vlastně jako
No, muselo to být ta hygiena. Ale jsi pak uvědomil, že bys vlastně nechtěl žít v středověku. No, já mám rád ten romantický, že jo. Taky ten filmový, nereálný. Ten fantazii. Tam smrdějí Zaklínačovi. Zaklínačovi, ten se taky líbí, no. Ten je krásnej. Tak já se omlouvám, že jsem takhle odbočil, jenom tak, že 40 let věk dožití, že jsem si vlastně říkal, že ty vole, jsem vůbec nic vlastně nestihl. Kdyby už se jako blížila ta jako cílová rovinka, tak je to takový zajímavý, že vlastně fakt byla doba. Ježíš, my můžeme být za tolik věcí vděčný. Občas je dobrý se zastavit a zamyslet se nad tím, že prostě jako ten věk dožití byl fakt jiný. Ty podmínky jako, byly tak extrémní. Podle mě dobrý si uvědomit, že i ten člověk, co teďka bude nadávat, jak nemá peníze a že prostě vláda v prdeli a prostě jak žije v chudobě, že se má furt líbě králové minulosti. Ty můžeš jít v zimě do Teska koupit si mandarinky. To nemohl ani král Moravy prostě. Jako jo? Jako mohl se vládnout jako celému státu, ale nemohl si v zimě mít letní ovoce, nemohl si mít, víš, i ta zábava, z jiných kontinentů věcí, nemohl se dívat na Netflix. Že... Jakože, no, tak to... Ne, jakože vážně, reálně dneska chudý člověk má víc věcí, než mal král prostě celého státu. Že jenom vlastně ta skutečnost, jenom to samotné bytí je už tisícenásobně lepší. Prostě měli tolik peněz a bylo to k hovnu. Jako ve 3 ráno máš teplou sprchu prostě. Tak oni zase jakoby měli třeba jinou zábavu, podle mě, víš co, různý prostě zápasy. Hrali a kali, podle mě. Představ si, že jsi nějaký kníže, nebo nějaký prostě... nějaký dal hovna ve středověku, lord. To jo, ale představ si, že bys byl vrchnost. To. To si přestali všichni, co kydali ty hovna, vole. Tak nějak všichni tušíme, co bys dělal za práci, ale... Kamu, já bych letěl ze skály, ty dementi, vole. Kamu, on by byl ten rozkuřovač královský. Řekli, dítě je tvý. Jak se to bylo v Tudorovcích, jak on se tam honil, on mu držel polštář na to. No, to bylo. Jo, no. Proč? Víš co, jak tam sedí ten král a to chci. Řekli, ať mu jde pro starou a mezi tím ten Péťa tam hor nahoní, vole, ať stará už je ready, vole. Takže představ si, že jsi ten král, takže bavil se s nějakýma, měl si prostě, že jo, bordel, měl jsi tam kvy, lovil si, žral si maso, jak si chtěl, ale podle mě to nebylo ochucený moc dobře, ne? Že oni uměli vařit už docela, vej, měli kuchaře, který... Berty kurvy byly před vynálezem kondomu, kámo. Jako ty dáš... tak... No proto ten průměrný věk dožití. No ale kolik věcí chytneš nebyl. A to není jak teďka, že si dáš antibiotika a tak dále, ale kámo. No ale to je jako nechceš. Nemocí nebo bylo. No bylo jich dost. Ale nebylo AIDS, ne. Peťo, takhle. Dřív byly možná nemoci stejně jako dneska, ale dneska... Syfilis byl nelečitelný, jasný, kapavka byla nelečitelná. Ne, zapocený, vole, špinavý, neměl si to. Myslíš si to, že po hajzlu si utřeli prdeli třeba. Ne, představ si, že já jsem si říkal, jak seš ten lord, a někdo ti řekne, že smrdíš. Tak jdeš do p***i. Já nevím. Co když ti přinesli fakt kůru, která smrděla strašně? To necítili podle mě. A možná to i bralo, že jak ten Napoleon psal těch dopisích, že vracím se domů, přestaň se mít. Jakože někomu to jako bralo, že to má ten říct právě. To píš mu pořádný. Třeba po týdnu se, už to A to vodí. Fakt psal Napoleon, to co normálně to je v jeho dopisech, to je dohledané. Jo. Některým lidem to přetrvává do dneška. Jakože hodně lidí má tady to, tady ty takovou uchylku. No, Alenka má kamarádku, prostě, která tě zbožňuje. Je to platonická láska. Takže ty chceš říct, že má ráda ty smradlavý hovna, nebo tak. Co, vole. A Alenka mu jako naznačila, jí naznačila vlastně, jak to jako Péťa má, že je takový hodně přírodní člověk. Takový typ. To není pravda. A ona jí řekla, no, mě to jako vzrušuje, když si to představím. Fakt, kámo. Takže vlastně si myslím, že to ještě dneska hodně lidí takhle má. Takže když nemůžete si najít typku, nemejte se. Ona se vás najde po čuchu. Ale sniffne a ty čuha, ty bezďák tam. Podívej se to, i teďka vlastně na svůj vztah, taky to nezačalo tím, že jsi byl vymydlený. To já byl na začátku. Vždycky, když to začíná, tak se mydlíš. Nesmí vědět, že jsi špíňák. To neviděla z toho, co viděla moje. Přijdeš, no to dobře. Ale přijedeš čistý, vymydlený a pak postupně zapácháš víc a víc a ten... Už ti to nepřijde divný, víš co? On se zvykne. Ona se postupně se zvyká. Proto si jí vzal domů hned, víš co, aby si navykla na to. Ten smrad. No protože jí obklopil ten smrad z té místnosti a necítila jeho, to je dobrá taktika. Ale já když tam jsem už taky, tak už prostě v pohoda. Prvních pět minut to bolí v nose a pak už přestaneš štípat tam. Tam je to vyvoněnkovaný. Ale mě prvních pět minut to tebe štípe nos a po pěti minutách už to přestane, nevnímám to. Ale. Janko ani nepoznal moji prdo od sapčiny. Štípej nos, proč si tam dává kokeš. Hanzi, hodně umítej, no. Jo, cože? Počkej, ale proč se ti hrabal v prdeli? Ne, kámo, ne, to bylo tak. Kámo, počkej. Já to řeknu. Co se dnes děje tady? Kámo, když jsme kdysi dávno točili u Peti, tak tam byli jakože tři lidi, já,
Sapčák Hans, ale jenom dva postele. Já jsem vytuhl jak první a oni dva spali na ty manželský, co je nalevo. Ano. A já jsem ráno šel typovat do spal, kde tak jsem čichl jednu půlku postele druhou a po čuchu jsem se snažil trefit. A já řekl, tahle je vonavější, tady spala Sapča. A Hans, ne, to jsem byl já. Janko, ale když řekneš, po čuchu jsem se snažil trefit, co šel dělat, vole? No šel zjistit, jestli moje prdel voní líbí Sapča. A trefil se. Netrefil se. Ale já jsem nejdřív chtěl poznat, jestli jako už přišel stopořený, chtěl jsem. Ale my jsme podezřívali, že jsem říkal, že po čuchu poznám, jestli na ty posteli prd. Já jsem tam jako snifoval prostě jak dog. A to je právě ten. Jo. A to je právě to. Proč bys to dělal? Já mám dobrý nos na tyhle věci. Tak, ale my jsme nespali ani jeden nádí, no, my jsme spali oblečení, takže jako no, to tak kvůli tomu tam nebylo cítit jako víceméně nic, a proto jsem se spletl, že jo. No a právě tam je to, že to odér toho bytu prostě znemožnil mu to prostě uhodnout. Nebylo cítit nic z té posteli, no, normálně osmradu. A už se ho máme nejdost dneska. Ale co jsem četl, oni určitě utírali si prdel dřív, oni měli nějaký hadry na to, myslím. No, ty co nosili. Hedvábí, že si utřeli tím prostě. Jenom, že hedvábí měli jenom ten lord. Mně se líbilo, jak v těch římských... Lopuch měli ostatní. Senem třeba ne, si vytírali, podle mě. Sen. Kámo, já jsem viděl nějaký obrázek. Kámo, jsem viděl obrázek Říma, kde měli takovou tyčku a na konci měli ten hadr, ale to bylo pro všechny, jako to nebyl každý svůj, ale to byl jeden. Ježíš, ale když jsme u toho Říma vlastně, mě by hrozně ty veřejný toalety s***e, to bych fakt nedával. Víš, že oni dali všichni, že jo, na jedný kádě. Oni jsou toho povídali, že jo. No jasný. Proto tam byla tak, kámo, proto tam byla tak rozvinuta ta filozofie. Protože vždycky filozofuješ na hajzlu, ale jsi sám. A tam s***eš a úplně přemýšlíš prostě, jestli je to všechno real nebo ne. Je rok 2023. Dneska na hajzlu už zásadně nikdo nefilozofuje. Nemáš na to čas. To už jenom já, no. Jo, to už asi jenom já dělám, to je pravda. Dneska se na mobilu, dřív se bavili. Asi Pavli vždy, teď nás jebe, že jsme na mobilu a dřív, vy se nás bavíte na toho hajzlu. Přestaňte si tam povídat. Kamu, představ si, jsme se děli na první s tím kopím, ne? Představ si, že bychom žili v jednom prostě městě, kousek od sebe, v jedné ulici a chodili jsme na jeden hajzl, jak jsme se vždycky potkali. Všichni. Ale tam chodili, ženský chlapy, to nebylo spojený, že jo? Já si myslím, že to bylo jakoby chlapy. A že tak zrovna ten Řím byl takový, že to bylo vždycky na hatě chlapy pohromadě, no. Ale podle mě, hej, tyvo, to musíme zjistit, ale já si myslím, že ženský to dělali, kde potřebovali, kdekoliv bylo místo. Ženský to... neměli žádný hajzly, ty nemohli ani volit, ty počkej, chodili kolesa. Počkej, tak to vole dělají pořád. Kámo, kdybych si šel se vysvětlou veřejnou kadibu a ty bys vedle mě přišel a začal bys tam dělat a teď, hej, máš mě svědí a to, tak, kámo, tak bych tě, já bych spolu v životě nepromluvili. Ale mám ho tam vidět, nebo ne? Já bych tě v těch sračkách vykoupal. Že když čteš upisovat a přijde někdo vedle tebe hned, tak teď u těch hajzlů by prostě byly pět a někdo si sedl vedle tebe a... Tohle mi nedělal, ne, doufám. Tohle dělá Peťa. Dělal. Ale jo, ale zase, když si vezmeš ta... Už to není takový, taková společenská událost. Ne událost, aktivita jsem tě. Když dneska přijdeš k pisoárům, tak je to takový trapný, mi to přijde spíš. Víš, že přijdeš a jdeš vždycky do mezery, nejdeš vedle někoho. Když jsou prázdní pisoáry a někdo přijde hnedka vedle, tak je to divný. Kámo, ale když je to nějaká akce na diskotéce, už jsou všechny skaleny, tak tam povídáš normálně. To jo, ale já mluvím za normálních, víš, na benzínce no, se sejdete. No to ne, no. A podle mě je takový nepsaný pravidlo, že vždycky, když jakoby jdeš k pisoáru, tak vždycky, když jsou volný všechny, tak je mezera se dělá. Že to takhle je? Ano. Automaticky jdu taky o jeden dál. Nechceš vedle někoho chtít jenom na p***. No. A nejhorší je, když jsem někdy u pisoáru, přijdu, že jo, chčku, a týbek přijde ještě si usere, vole, všechno. Dělám já? Tak to mám úplně chuť, můžu jít kuráku. Do píči, ty vole. Jako žijí, že tam úplně nechá všechno. To bychom fakt neměli vedle sebe stát, kámo. Vymýšovat úplně komplet se vším. Já jsem si teď vzpomněl. Říkal Marko tobě, bo to říkal nám, když jsme jeli z Českých Budějovic. To jste jeli spolu, já jsem tam nebyl, Peťo. On říkal, že jednou taky potřeboval hrozně srát někde ve Francii, když byli. A že tam úplně doběh někam do Mekáče a byly zavřený dveře. Nemohli s kámošem otevřít. Takže tam prostě nějak vlítnul a tam nějaký dva. Netflixáci si dávali šňupenzí, že jo, a vyjednali z toho hajzlu, že potřebuje prostě nějaký gang. Taky bych vysypal to majný. Nějaký gangstři, že mu tam nadávali a on prostě se do prdele, já se posadu, ty vole. Kámo, kdyby se tam posral fakt, víš. Ty vole, jim posral to prostě to nic nezastaví, ty vole. Měli by posílat vojáky do války, když potřebuji srat. Hele. Aby to proběhli rychle. Ten speedrun prostě. Já bych řekl, tohle to je... Pak ten průstřel a jenom plakaj ty hovna pod tím tlakem. Všech stílej. Tohle je kouzlo našeho podcastu.
Kámo, jak jsme se dostali k tomuhle? Ne... Šel jsem na zříceninu hrát. Počkej, ale... Jo, no, díky. Ale už jsme byli v Římě, vole, teď jsme za druhý světový, vole, jak běží s hovnama u prchu. No, tak první třeba, nebo jakákoliv, prostě kde běhají s hovnama v sobě. Všude asi. A co teprv rytíři, jak se... Když měli to brnění, ti do toho oblíkli a čau? Asi do toho, no, pak se to utíralo, mejvalo, ale jinak to i vojáci na frontě, kámo, nemyslete si, ty jsi do kalhot, jako, to jsi nemohla ani někam, vem si, že drží zákop, viděli by tě něco, cokoliv, jako tam, proto, ty, cítili... proto byly strašně ta hygiena tam špatná, že jo, všechno bylo. Ty helmy, to se tak nabízí. Ona byla k hovnu jako celkem, totiž ta helma. Oni ty helmy byly celkem k hovnu, totiž to, jako bylo na šrapneli jenom, že jo. Přesně tak, to prostřel nezastaví. Možná to od, nevím, 22 Lugra. Můžu zkusit, Janko, chce s tou brokovnicí zkusit. Bychom ji rozstřílili tu, čím jsme to rozstřílili na té střelnici? Jsme rozstřílili helmy přece. Já jsem z ničeho nestřílel, takže já nevím, už. Dvě dokonce. Ty jsi střílel kamerou, víš co, jako, haha. Jako bych to dělal, shooting. Ty střílíš pořád vlastně. Já měl video, že i když točíme fantastickou pětku, tak já jsem tam s váma. No. Střílíš. Ale my s Tomem jsme se doslova koupali ve vašem potu. Takže vlastně to Pavlis, všechny to je POVčko, by se to mělo jmenovat. Ponožkama ty vaše poty všechny. Myslíte, že Iron Man má díru na s***ní v tom? Podle mě to automaticky sežere ten Jarvis. Jarvis, jo. To jsem to chtěl říct. Tam taká omnom. Ty nanoboti jedou do prdele. Podle mě to má přímo jako nacevkované, jenom to z něho tahá. Takhle odklopí, ne, tu prdel, vyjede to a zase to zavřené. Ten přijde jaký jako jedno... Ten nanoko s tím to určitě zvládne jako i vyloučit. Jo. Ale asi bych Starkovi zavolal to. Vygooglí čím. Máte stejný brýle, vole. Tyhle jsou ale podle mě ten Mark 1 prostě tak tam si srdne. Víš, ten co udělal v té jeskyni. Tam nevěřím, že měl dvířka na hovna. No a kde v té jeskyni, podle mě? To by mě zajímalo. Tam jsou všude, podle mě. On tam se v jeskyni a vedle dělal super oblek, no to muselo vypadat. Ten doktor to nosil pryč, jo? Co tam? Tam, chodě, tam neměli asi hajzl, viď? Tam museli zvát do děr. Ten doktor to nosil pryč a vždycky zaklepal. Nesu hovna, to vylej, tak ho pustili, jenom vylej ty hovna. Vždycky přišel, vyndal střepiny, vyndal hovna, šel do píče. A kolikrát v těch filmech tohle vůbec řešit, co jde se ser? Tak tam je větší problém, že nikomu nebylo divný, že si dělá dvojmetrový jako pancířovaný oblek. No. Že oni po něm chtěli něco úplně jiného, ať tam staví, ne? Měl stavit raketu a tam... Jo, přesně. A tam normálně takhle ten dvojmetrový prostě exoskeledož, jo, to pak z toho bude raketa, to bude raketa, pohoda. Je, to je jenom tam design takový hezký. Marvel, no, to nedává smysl. To nemusí dát. Ale je to dobrý. Ale musím říct, že když jsem byl mladší, třeba když vyšel Harry Potter, tak tohleto jsem si vždycky jako říkal a to mě jako by štvalo, ta uvěřitelnost toho, že jsem si vždycky říkal, oni tam vůbec nejedí, oni vůbec se nechodí nikam koupat, nic neřeší. Jsou ty, to kouzelnici, píče. To... Ale normálně jedli, jestli koupili. No ale Janko, oni vždycky jenom jedli, když něco řešili, jako víš, jak tam vůbec nebyl. Tak to se akorát napisoval, jinak jako snídali každý den, obědvali večeře. Málo bylo z toho normální života, co bych jako chtěl vidět. Jenom Brad Pitt furt někde žere na záběrech. To jste viděli, ne? Taký memečko, že on v těch filmech něco jí. Prostě je hrozně v scénách, prostě mě co žere random, ty vole. Dobrá, takže no, hovna jsme vyčerpali, ještě. Prodnežek. No, jako by to máme furt, ale. No takže, možná se k tomu podívejte se, jak strašně co filozoficky vás napadne, když se jdete projít na zříceninu hradu, prostě takových otázek, na který neznáme odpověď, ty vole. Ale určitě bych to jako zažít nechtěl, no. Každopádně teďka jsem myslím, třeba... Myslím, že jiný lidi mají ty odpovědi, no my je nemáme. A vím si, že v těm třeba 15. století... Dneska ještě žijou tam ty lidi. Vím si, že v tom 15. století si říkali, co jsme dělali v tom 10. ty vole, ty lidi. No, debilové. A chcípali ve 30. už, ty vole. No jenomže já si myslím, Peťo, že já nevím teda, jak to bylo v 12. Počkej, 15. to už je hodně posunutý. Ten se nemili furt. Možná Tom by nám to dokázal zpovědět. Já si myslím, že strašně moc běžných lidí vesničnama takhle vůbec neřešili roky a takový ty věci. Že neměli vůbec pojetí o měsících, všechno oni věděli, že je zima, léto. Jo, no, ty věděli, že je zima, tak musíš vědět, kdy máš sadit, ne? Cípnou, ne? Musíš vědět, kdy máš sadit, takže to jako musíš nějakým způsobem řešit. Takže ale vůbec neřešili nějaký, ty vole, to by mě zajímalo, jestli někdo seděl. Víš, někdo seděl opět, co dělali lidi v 10. století? Čaroděj! Ne, víš, co dělali, vole, rychle ty vole záhody, ať máme jít do nazivu, ty být. Ty neměli čas přemýšlet. A ježíš, já jsem ti posílal to memečko. To byl obrázek prostě, jak jsou lordi v nějaký vesnici a typka. My nemáme tolik peněz na ty daně, jo, pane. Jo, já jsem posílal. A on. Máš docela hustý keci na to, že máš slavněnej dům. Na to, že máš tak hořlavý barák. Ježíš, pane. Proč to museli zapalovat vždycky?
To je nejlehčí, že je to těžký rozkopat. Ale tak jako proč? Zapálí se teď bylo 10 baráků po celý Evropě a oni zapalíme těch pět. Hodíte dešíp na střechu, hotovo, vole. No jinak, já jsem poslouchal, jsem, nekoukal jsem to celý, ale koukal jsem na to třeba 30 minut vlastně. Lukáš Roubík, co má podcast, dělají ten podcast Institut moderní výživy, tak teďka dělali vlastně mléční výrobky, že jo? Tak tam řešili vlastně pasterizaci, jakoby mlíka, že co to jakoby zachránilo vlastně životu, tenhle ten proces. A jakože hodně lidí se k tomu jakoby chce vracet, že ne, jenom no. Rohlíko rovnou prostě do huby od krávy nejde či z kýble nebo něco takového. A vlastně jakože tam se zamysleli nad tím, vlastně říkají, ty vole, tohle to se prostě dělalo ještě před druhou světovou válkou nebo takhle, víš co, zemřelo prostě, nevím, ročně na to desítky tisíc lidí. Že nějakou infekci a takovýhle, víš co, věci stají. A že vlastně proč dneska, v roce 2023, by se chtěl vracet zpátky ke středověký nějaký praktice. Protože lidi jsou dementi. Když vlastně nikdo nedokázal prokázat jako rozdílný hodnoty v pasterizovaném, nepasterizovaném. Počkej, ale vysvětli to, jakože v tom nepasterizovaném můžou být nějaký prostě bakterie. No to je neušetřený právě, to je nezachrátý vlastně. Prostě. A takových procesů máš jako desítky, kde prostě někdo dostal dobrý nápad, implementoval ho a zachránilo to strašnou mrdu lidí. Akorát jako už my jsme strašně dlouho nezažili ty následky, tak už se to zapomnělo. Stejně nechce třeba přidávat, já nevím, jod do soli nebo do cereály si přidávat Dčko a podobně. Že pak máš nemoce, co vznikají nedostatkem tyhle ty věci a ty nemoce zmizely. A nikdo už tu nemoc nemá. Až na to, že jak my obyšli celé to kolečko, už máme takovou tu ty pseudo chytrý pice, co prostě všechno musí mít úplně přírodní, tak už se začínají znova objevovat tyhle ty nemoce. Takže je to jako zajímavý, protože ty tam máš jakoby normální vitamíny, prostě A, D, E, K, myslím, že to jsou. V čem? V mlíce, A, D, E, K, že to jsou. Jo. No a ty jsou jako termostabilní, to znamená, i když to mlíko zahřeješ, tak nepřijdeš vůbec o ty jasný. Vitamíny, jsou tam furt, prostě víš co. Akorát, že tam nemáš ty patogeny a tak dále, protože to je jakoby ušetření. Ale ono to je jako šetrný vůči tomu mlíku, ta pasterizace, protože ona se nedělá při vysokých teplotách, to je na 60 a na 70 stupňů. Oni tam tak jako vysvětlují, jenom jsem to chtěl říct, ale je to jako zajímavý vlastně, že dneska je trendy jakoby se odkazovat na to, jak to bylo dřív nebo takhle, ale některé věci jsou fakt pík. Bych jako chtěl říct, že v tom středověku strašně moc lidí mělo nemoci, která z ní neznám, jak třeba ty kriket, že když nemáš dostatek vitaminu D během vývoje, tak se normálně skroutíš, nedrosteš do výšky a seš takhle. A těch lidí bylo jakože mrda. A pak jediné co, tak stačilo prostě přidat Dčko do běžných potravin, co lidi jedí, bum, najednou se to nedělo. Jo, nebo na většinu vitaminů, těch, co jako, že máme normálně ty základní, když ho nemáš, tak během vývoje se ti stane nějaká strašná věc. A ty věci se dělí naprosto běžně, dokud jsme to nezačali přidávat do těch běžných potravin. A my jsme tam přidali uměle, že jo? To tam nebylo jako přirozeně. A proto jsme ho přidali na shop, takže hors. Dčko. No a taky tam třeba řešej, Dčko nechceš. Že vlastně intoleranci na mléko, vlastně, jakože na tu laktózu třeba, nebo takhle, tak jako 96% naší populace tady ve středu Evropy vlastně tráví mlíko a mléční výrobky naprosto v pohodě. No jasný. Že to je úplně, že to jsou jenom 4% lidí, kámo, co mají intoleranci na to, protože ty máš ten enzym laktáza, který ti pomáhá vlastně tu laktózu nějakým způsobem konvertovat na jednoduchý cukry. Tak, že ta laktóza to je jako mléčný cukr. Ano, ale nestravitelný pro nás bez laktázy. Tak to je jako zajímavý. A třeba v Ázii je to opak. 96% lidí má. A i Afričani mají hrozně nízký procenta. Vlastně no. To je zajímavý. Fakt. Takže jako víš, že to a oni tam řeší jako že zrovna Evropani jsou geneticky docela dobrý na tyhle ty. Prostě chápeš. No nejlepší, no. No ale ono jako tak nechci říkat nad lidi, jo, ale no a oni tam pak řeší ještě vlastně lepek, jakože že laktóza je horší než lepek a takovýhle, že vlastně ty lidi na to nemají důkazy, že to jsou jenom subjektivní jako věci. Ale zajímavé, že když něco někdy slyšíš, znáte to, že někdy jsou takové informace, takový všeobecný, že to slyšíš jenom jednou a budeš to pamatovat do konce života, jak něco je nebo takhle. Že stačí ještě jednou vysvětlí, proč rohmlíko, když si z kozy dáváš do kýble a pak ho budeš pít, je jakoby špatná volba, cesta. A už víš, že prostě není to něco, co zapomeneš a za dva měsíce budeš si od kozy rovnou do kýble. Tomu se prostě říká nature bias, to stačí hodit do Google a to je normálně jako popsaný známý psychologický efekt, že lidi předpokládají, že přírodní věci musí být zdravější než nepřírodní. My jsme se o tomhle bavili, jsem byl minulý týden v Brně, tak jsme se o tom vlastně bavili jako prostě bro science, že jo, a science based. A jak se jmenuje ten termín, Janko? Který? O té přírodě, že příroda může být škodlivá. No vlastně. Nature bias je tohle. Nature, jak jsi říkal? Nature bias, bias se to píše. Bias. Bias. Takže no bias je obecně, když
když tobě jako kdyby tvoje vlastní hlava lže v něčem, protože jsi si neuvědomil nějaké informace. Jo. Takže to je zajímavý, tak to jsem jenom chtěl říct vlastně k tomuhle tomu ještě. No, oni fakt chodí v Americe v botech všichni. No. Ano, je to strašný, nenávidím to. Kamo, to jako proč? Kamo. V zimě taky. Jako. Ale i Portugalsko, Španělsko, těch zemí je hodně, kde se to dělá takhle. I Británii taky to dělají. Hodně zemí. Práku, kde byl takhle vysoký bílej koberec, huňatej. A Big Nietzsche tam prostě chodí v botech. A pak přišel NDO a taky. Tahal mě za nohy z postele ve dvě v noci, že jdem točit, ty vole. Jsme točili, no. Blended Up. Blended Up se točilo v jednu ráno. Já si říkal, jestli to nemají jenom ve filmech, aby ne, jako ušetřili čas sudání bot. Oni se dívají na nás, že my jsme blázni, že se zujem. No, chápeš to, ale jaký musí smrdět ty nohy a všechno. A přitom to naše je mnohem zdravější, hygienickější. Jo, když přece to ti tak deformuje, bejt v těch botách ti tak deformuje ty nohy. A nevhodná obuv. Protože se ti paří 16 hodin denně. To chodí tady z vás někdo v Česku, botech doma. To se ve středověku. Tak nemají ani ty sprchy v těch fitkách, chule. Jo, ještě v Americe mají tu sprchu, jak jde jenom z vrchu a je na pevno. Tak ty třeba, pokud bys si chtěl umít jako prdel třeba pořádně, tak to nemáš jak udělat. Přitom je fakt takhle. To nesnáším ve fitkách, ty co jsou nahoře. Ale v Americe to tak všude. Takže berže prostě. Hej, ty tam máš 16 hodin zapařený nohy a pak si nemůžeš zbrat tu sprchovat co a sprchovat si je. Že by ukradl někdo tu sprchu. Něčem to je fakt jako divný, no, ten a mě ještě víc sere, to je v každém seriálu s teenagerovským nebo do snusujev nebo cokoliv. Víš, že jdou v těch botech a skočí si na tu postel. Na gauč a hoděj si ty boty ještě na to. Jsou v posteli v těch věcech, které chodí venku, mají boty přes sebe všechno a nejlepší je, že ještě ta holka sedne takhle v těch botech, víš? Tak by si nabombil, jak si nese tu buchtu domů, že si dá konečně. Slez ty krávo, co to děláš, ty vole. A letí. Zajímavý. Hej, to vlastně je tak dobrý podcast a zároveň tak špatný. Jako, víš, jako, to že, je celý fantastický podcast ve dvou větách. Jako, že, jako nejsou tady převratné informace, ale bavíme se o normálních věcech, kterých bychom se podle mě bavili. My si nikdy. Ale hodně random. To, ale víš to, co je random? To je debata lidí takhle je, ne? Když si ale když se domluví, že to bude off-topic, tak to vlastně není off-topic. Přesně tak. Tak. Přesně dodržel vlastně. Tak, ale když bychom si sedli v hospodě, co se nikdy nestane, protože my si nikdy nesedneme nikdy nikam. Teďka jsme seděli na těch hospodě. A my chodíme do. Jo, my jo, a já jsem tam pak zůstal díl. Proč mě tam nechal, ty vole? Ty jsi měl zachránit. Já jsem tě zachránil ráno, to nestačilo. Jo, to jako jo, ale radši kdybys mě zachránil večer už, bylo by to lepší. Kamu, kdyby tam byl se do 4, tak tě rozhodně. Být zachráněn. Ne, počkej, kdybych s tebou chlastal do 4, tak víš, to může druhý den tě nevozím po Brně, jako. Ne, já jsem chtěl, aby já jsem jedna nebo druhý. Paplis už se nedá pivo, strašně se ožere. Ale já jsem viděl, že se chceš bavit, ne, tak proč bych tě bránil. Já nevím, jestli jsem se chtěl bavit. Ty jsi úplně chytil slinu. Ovládl démon alkohol. Ne, ty úplně slinu. Ale já to úplně znám, to lidi chytnou takový ten pohled, takovou tu jiskru v oku a tehdy vidím, že mají chuť. To bych neměl to srdíčko ti dokazit. To jsem vyčerpaný. Mám vždycky Pavlis, když mi píše po nějaký kalbě, jak největší oběť. Když jsi byl v Německu, tak taky jsme byli, hele, oni mě donutili tam. Jo. Ty taky mi volal v tom Brně a prej, oni mě tam drželi do 4 do rána. Vždycky taková oběť, ne? To jsem neříkal, v tom Německu jo, tak když tam jsem nechtěl chlastat, to tak je a rozlučka se budou, víš co, a já musíš si dát té rozlučka, taky tak jo, a už já, dobrý, jeden druhý. Dobře, točili jsme v Brně fantastickou pětku, pak jsme s Jánkem točili zábavný video, těšte se na to, bude to dobrý. Xabče, jedno velmi zábavný video. A já jsem byl v baru, který neexistuje. Co se tam může stát, když to neexistuje? Nic, hodně věcí. Pil jsem alkohol, který neexistuje, pivo, který neexistuje, vlastně, ale ty následky existujou. Ta kocovina, že? Ty promile existujou. Prostě. Ty vole, potvrdil jsem to. Ještě, že už nebylo ve 4 ráno nic otevřeného v Brně, jinak by jsme pokračovali. Já bych jel, kámo, zase do 8 do rána. No. Oni ještě jsou nějaký místa, ale neřeknu ti, který. Jo, to už, já už nechci. To už jako to je zlo. Brno prostě tě poznamená. Je to tak. Nemůžu říct, že co bych tam jako by jezdil, že by se jako udály nějak extrémně pozitivní věci. Já jsem se tam udál. Ten hambáč od Tonyho. Ty vole, no to, mě, to jsme byli, druhý den se ještě najíst po té kalbě. Janko mě musel vozit, já jsem... Já vím. Ty vole, já jsem byl ještě najíst. Já jsem měl chuť, ty vole, jak jsme měli domů. A to bys nafoukal ještě tak do 3-4. Ale my jsme s Jankem šli líst teda, protože on mě musel odvízt, jo. Ty vole, bylo to dobrý lezení. To bylo. Ty vole, hoši, to je prostě nejlepší. Hangár Brno je nejlepší lezecký centrum, nedivím se, že Adam Ondra tam trénuje. Hoši, tam byly tak dobrý cesty, že jo, Janko? Mega zábava, jako. Tam je to fakt skvělý. A když jsi vzpomněl, jak to bylo skvělý, když jsme chodili pravidelně, pro Janko. Akorát jeden den jsem benchoval, druhý den jsem dělal páku a třetí den jsem šel lozit. To bylo jako už peklo na ty ruce. Ty vole, jo, no, byl to masakr. Dali jsme si malou pauzičku, jinak dneska vlastně
Přátelé, dneska pro vás nemáme bonus, ale tato epizoda vyjde samozřejmě pro předplatitele díl dřív. A díl pro předplatitele. Nebo naovno. A bez cenzury, dáme tam ty věci, o kterých mluvil Peťa. Jaký? Rasistický. Jo, tyhle. Jakože to jak smrt těm zase. Všem. A... ale dneska na streamu budeme hrát Tipni si. A budeme to hrát s diváky a bude to fakt zábava. A když to bude dobrý a bude nás to bavit, tak celý ten livestream necháme normálně v éteru. To hraní té hry necháme v éteru, jako kdyby to byla epizoda. Co jsem tam myslíte? Koupil tu sexuální, to jsem vzít taky. Jo. Cože? Já jsem koupil tu verzi malou, ještě mám doma. Sexuální? Nějakou jako 18+. Mně ještě přišlo vtipný. To jsou jenom karty, ale doplňkový k tomuhle. Kamo hrát aktivity a že ty lidi, co jsou ty předplatitelé, by mohli tam dávat jako karty. Že to napíšou Tomovi, on to napíše na kartičku a to tam hodí. Jo, jasný. To by mi přišlo jako zábavný. A to je na dlouho hrozně mi přijde. Tak to dělají vole NPC streamy už. A co je na tom NPC? Už i Sugar Daddy tvoje to začalo dělat. Tvoje? Jsi rád, že jo? Mám? Máš? Ona má... Ona to dělá už ty NPC streamy. Ona rád jenom kvůli dělá Tadeáše. Kamo, ona má vole podcastový imperium, ty vole. To legenda. Je dobré, no, to má. Má třikrát Hero, vole, a na každém má, vole, tolik lidí, vole. Třikrát Hero, no, jestli, Hero. Má tři Hero, různý. Steak, ne? Tadle taky, jo. Mm-hmm. Má tři různý Hero a na každém má ranec lidí. Má největší vlastně imperium, vole. Mm-hmm. Jo, ale zase... Možná Dmek už to překonal. Dmek to překonal no, úplně luxusně. Prodávanější. To je hustý, no. A na druhém místě snad musí být ten, ne? Ten Strkatý. Čestně ne? Nevím, kolik má. 10 000 lidí tam. 15, jo? To je hustý, jako to no fakt, ten je možná přední. Byl dobrý nápad. Ten takže kran. Gratulujeme magazínu The Mac, že vlastně jedním rozhovorem dokázal vlastně si nabustit Hero vlastně. Dobrý nápad. Dobrý nápad. 8000 má 6 místra, dobrý ale nápad. Ale to prostě dobrý všem nápad. Vám to přejeme, zasloužíte si to. Já jsem na to koukal, měli 12 000, ty jsi psal druhý den a 15. Říkám, tak to je hukot. Je to hustý. Dejte mi 15. Ty jsi to viděl už předtím. Jo, já jsem to viděl předtím, právě jsem koukal, že měl nějak 20, tak já 500, jsem, víš. Já jsem na to vlastně koukal, když dělal rozhovor s Kristovem vlastně. Protože tam na tu bagárovou jistlý prcnul. Byl co vtipný. A pak vlastně s tak to je. Co? Já jsem koukal jenom na Kubu a na Dušana. Jo, já jsem dělal Dušana a no, Kuba a pak tam byl s Kubou taky. A to. A Kuba byl teďka všude, ten byl u Kubelíka. Na tom všude, všude ty vole. Teďka na Instagram má. Tak říkám, jsem chytrej u Kubelíka. Jsem překvapený. Jsem nejchytřejší z vás. Jakože jsi to přemal, když ti to, to řekl až. A nejhezčí. Ne, nebyl. A že no. Mě šikanujete, říkal. Jo? To říkal ale to Kubelík. Říkal Kubelík. To říkal Kubelík, ten se na to ptal. A mu to narval do úst tak trošku. Kuba no. Řekl, že všichni tě šikanou. Takhle, Kubelík se na to ptal a chtěl to slyšet. A udělal mu to radost. A... Něco jsem k tomu chtěl říct ještě. Jo, taky jsem koukal, že Steak vlastně s tím Martinem mají nový studio a musím říct, že fakt pěkný. A ten Martin, Molnár vlastně, co dělal se Steakem Hypecast, tak ten to celý postavil. Já bych, a normálně vlastníma silama udělal totálně pěkný studio, takže hoši se dobře posunul teďka. Takže fakt dobrý, ty. On má starou v Plzně, takže ho občas potkám v Predátoru. Takže mají to kluci moc pěkný, mrkněte se na ty nové epizody určitě. Takže budeme hrát Tipni si, jsem na to zvědavý, myslím, že to bude zábava. Já jsem na to zvědavý, já se na to strašně těším, budeme hrát společenskou hru, to jsme nikdy nehráli společně. Budeme jako, hrát, dobře. Jako hráli v rámci hrát, jak se má hrát. Ale budeme hrát tak, jak se má hrát teďka a to bude zábavný. Bude hrát s náma i Tomáš, takže nás bude šest, budeme šesti hrát. To je tomu v dárek narozeninám. To není fér, on je učitel. Sapčo, ale tohle to jsou zrovna takové vědomosti, že... To je strašně random, jestli to víš. To typovací právě. To je random. To je tak. To... No, takže přátelé, budu mluvit za všechny, protože oni se prostě nedokážou vymáčknout. A to je to 36. epizoda už. Dejte odběr, pokud chcete, moc si toho vážíme, těšte se na další díly. Ještě 14 a napadáme se hodně. Můžete si nás podpořit nákupem na ggbooster.com nebo slowycodebender.com. Vlastně to dopadlo dobře, že? Všichni mají slevový kódy. A Bender. Moc vám děkujeme, vážíme si toho. Chci a vaše nákupy nám pomáhají financovat všechno to, co děláme. A my pro vás všechny máme na říjen s Hanzem nachystaný něco speciálního. Jo, teďka byla měsíc pauzička bez videa, ale to, co přijde... To bude dobrý, si myslím. To si myslím, že se všichni zase budou čumět. Takže se na to můžete fakt těšit a bude nová fantastická pětka a ten nový díl té fantastické pětky, už jsem o tom mluvil, ale to bude úplně jebaj, já se tak těším. Ještě tak jste ještě netrpěli? Těším se. Tyhle možná ne, no. A ty si neber čočky na to, na tu epizodu. Na kterou? Na tu následující. Na fantastickou pětku.
A jako, jak uvidím. Protože to bude i nápor na oči, takže radši, aby se ti něco nestalo. Budem na Marzu, jak v Total Recall. jako jak trefím. Víc ti, neřeknu, jo? To máš brejle, ne? Mám zkoušet, jestli šípem prostředíme knížku. Hele, takže já jsem vám dal všem domácí úkol. Opět jste mě nepřekvapili, určitě jste se nepřipravili témata na dnešek, že jo? Já ne, pár, já nebudu lhát. Z Brna. Já se na tom nestih. Říkal, že budeme řešit drby 2 hodiny a pak si řekneme, že už vypršel časový limit. My jsme se k tím ještě nedostali. Ale berže hodina v prdli, ještě jsme nebyli na drbách, takže já to nevidím no. Reálně. Dneska jsme řešili ale, poslední hodně. No. Miluju to. Řeknu vám, co by mě zanechala poslední F5-ka. To, že jsme v píči. Co, proč? Jako to stáří, vole, moc. Normálně, koupil jsem si domů, vole, rotopetkolo, vole, každý den jezdit. Já jsem byl teda nemocnej, byl jsem v píči, ale stejně, i kdybych byl zdravej, vole, tak stejně bych byl v píči. Takže jsem se rozhodl, že jsem si koupil rotopet a budu každý den jezdit teďko. Jo. Ale musím říct, že jste mi zvedli náladu, protože jsem byl ze startu hnedka v píči. Pak si říkám, ty vole, víš, ten Kuba s Hanzem jsou v pohodě. A pak jsem byl naproti tomu Hanzovi, protože Hanz úplně v píči, pak naproti Kubovi ještě víc v píči než Hanz. Protože já ti řeknu, jakou vy jste měli geniální taktiku. Uprostřed byl takový jeden sloup. A vždycky, když se to párovalo, tak ty s Kubou jste jakoby splývali s tím sloupem. Vycházelo na mě. Tom to mutne tady. Jo. Zanechalo to ve mně to, že jsem si koupil rotopet a říkal jsem, musím makat na si fíze. Ten sloup nám pomohl to přežít. Pak řekni, jak na tom přesně to prádlo, jo? Péťová, no. Já si pamatuju jenom Péťovu taktiku. Ten vůbec neřešil, co má dělat. Ten jenom dával pozor, jestli na ně nikdo nekouká, aby to nemusel dělat. Bomby, že jo? A vždycky, to nemusím, nekouká. Jo, na konci to už nešlo, ty vole. A on furt zval na nás, já jsem se bál už. Na konci to nešlo. Každopádně, pojďme od toho pryč. Jo, boj. Už tam nechci nikdy. Janko nemá témata, ty taky ne, máte 4hodinovou cestu z Brna. Já mám téma. Já jsem byl na Kypru, já mám taky téma. Tak. Sice jsem všechno řekl ve videu, už, ale jsme sami o sobě téma, ne? Peťa byl na dovolený vlastně. Jo? No. Kámo, nic jsem chtěl říct, někdo psal někde komentář. Ty vole, komenty lítají do píče. Že už si potřeboval dovolenou, že si to fakt zasloužíš. Takže jsem si říkal úplně, je to tak? To jsi neříkal. To jsi říkal, to jo, teď kurák určitě. Ten potřebuje mít práce. Tak, Hanzi, pojď téma a potom nám Petě poprovídáš o dovolení. Ale teď, jak jsi mluvíš o tom komentu, tak ty vole, dneska týpek napsal vtipnej na... Vždycky, když dám fotku s Verčou na Instaž, tak tam jsou ty hovna nějaký, vole. A teď tam někdo napsal nějaký klučina, co to napsal? Že tak kolik platíš, abys to byla, nebo něco takového? Jsem napsal víc, jak ví mámě. A on tam napsal úplně. Tak teď, ne jak to napsal, prostě hovno, ale úplně. Tak teď je vidět, ty vole, test osobnosti, já jsem takhle napsal schválně ten koment a vidím prostě, že hned útočíte na matku, jakou máte osobnost. Ale jako útočil jsi na matku. Ty vole, neutočil, zaplatil. Kdyby jsi založil hero o tom, jak balit holky, a jenom jakože jako ten důkaz toho, že to umíš, by se jenom vyfotil s Verčou. Říkala, s tímhle ksichtem, tuhle holku, ten obsah. Jde celý. A on by to fotky těch bejvalek i, že jo? Ne, kámo, tam jsou komenty, to je vždycky prdel ty komenty. Prej, tohle je největší motivace, co jakou jsem za životě viděl. Fotek? Tak vám píšou normální, ne? Ty vole, by se někdy podívat pod naše fotky. Ale jakože je to podle mě trošku jinak než u tebe, ale jakože ty tam prostě moc tak, tak počkej, Janko. Vy jste z toho udělali, vole, totiž, vole. Jak jako jinak? Tam řeší jiný problémy, ale... Jo, tak tam píš, tak tam píšou, ty vole, jak se to s vlastním ksichtem, to je motivace jinak. To tam tady napíšou. Můžu jeden takový disclaimer k tomu? A Jankovi, jak to s vlastníma kolenama? Hele, já tím nasedu všechny ty, kteří si myslí, že to tak je. Kdyby si Bůh tam platil, aby s tebou byli, tak co na tom záleží, když seš ve výsledku šťastný? Jako chápeš? Jo, no. Když by si s někým byl a zaplatil mu za to, ale jsi šťastný a máš to rád, líbí se ti to, baví tě to. Jako viděl tak někdy ty dětky v Tajsku, však se vysmáčí. No to je úplně, asi. jako to jo, no. Jaký je výsledek? To tak. Že hlavně, tak hlavně. Když si koupíš nový auto. Hele, tady je důkaz, že za peníze si můžete koupit štěstí. No, ale jako, já hlavně nevím, jak kdyby, vole, si šel koupit auto. Nechci říkat, nechci lidi předávat k věcem. No, jasný. Ale k prožitkům, že jo? To dělali a tak ty z Tajska hodně ty plastový už můžeš. Hele, vem si, že on bydlí v bytě,
15 let nic nekoupil. Koupil jsem komodu, teď a jsme A když koupili. Už tam bylo něco, no teďkom, ale poslouchej. A když už tam bylo něco nového, třeba komp nebo židle ke kompu, tak to spolupráci. Takže ty, kdyby jsi mohl ty kupovat, ty tak jich máš... Už je to zase tady. Leo Brichtu by takhle Hansen neplatil. Jo, no, proč mě furt čikanuješ? Tak jich máš tolik těch buchet, že bychom se z toho posrali. Leo Brichta hlavně už by byl v tom, vole. V gardu, vole. Kdybych na něj taky šák. A já myslím si, že mu chcel, víš co, když tam je šák, to je rozdíl. Jako, takže ve výsledku prostě jako, jo, no, je to tvůj život. Myslíš, že ty lidi, ty vole, když ty bohatý, ty vole dědci, když mají mladou buchtu, tak si říkají, to je z lásky. A to nemusí být bohatý dědek. Já vím. Já si myslím, že i mladí lidi tohle dělají. Jako mladý bohatý. A je milujou, oni hele, ale kolikrát, když vidím nějaký, já nevím, na mě třeba vyskočí Rusko, jak se ptají holek, jako kolik by chtěli, aby vydělal jejich manžel, víš co? Typka v Americe. Jo. Typka, tak aspoň 600 tisíc dolarů, abych jsme se měli jako tak OK. Já jsem viděl dobré, hele, já jsem... Já prostě nebudu makat, ale víš co, už jsou tak jako uspůsobení na to, no, že čekají hlavně pak se je ptali přece, a kolik si tak jako myslíte, že procent jako borců to vydělává a borky tak 40%? Znáte, to je ta kalkulačka, viděli jste to? Ne, no. Proto jak mají tu kalkulačku na to, že tam hodíš, jako kdyby chlapa, jaký má věk, jestli je tlustej, kolik má peněz, jo. A vyskočí ti, kolik procent populace to splňuje. A většina holek, když tam zadá své parametry, tak ti tam vyjde 1, 2, 3%, že jo. Takže tam ten Péťa, vodku. To tam musí dát postižený youtuber. Ne, je to hrozný. A když se ptají v Americe na nějaké otázky, jako... ty vole, ať vyjmenou tři státy, oni ti to bylo jako Evropa, vole. Hry, něco, nebo... No, já Evropa, Londýn. Dlouho, ale na Instagramu. Ale podle mě chci dělat to video, na který já narážím, protože ono je taková stránka, kde ty to zadáš, a pak hromada lidí z toho dělala psa, já že chodila v ulici, jenom se ptala holek, přímo před ní to zadali do mobilu do té jabky a vyplivlo jim to ten výsledek. Že jo. Takže ty rozhoduješ o tom, jak naložíš se svým životem, jaký přesně tak. Hodnoty, za co utratíš peníze, s kým se budeš stýkat, výdat, všechno. Jako co, no. Každá takže věc... už nebudeme předstírat, že to je z lásky? Ale, a mě... ale jo. A tak každá věc si najde svýho majitele. Ale jako takhle, mně přijde, že když to někdo jde pohanit, tak tam musí být nějaká závist, že by chtěl být v té pozici. On by chtěl být v té pozici, že by chtěl prostě být, vypadat jako ty, ale mít takovou buchtu, chápeš? Je to divný, ale víš co, to je přesně... Stěžuješ si na to, co jak nemáš, říct? Protože když... Po dost když často jsi, je to závist, ale ne vždycky. Ale poslouchej, když jsi vnitřně šťastná a spokojená s tím, co máš. Tak no to je něco jiného, no. Jak je to možný, vole, si koupil tu buchtu? Jo, ale ne, že někdy je to jenom zášť. Takhle, to prostě borec napsal hovno a když mu na to odpovíš, jakože je debil, tak se urazí, víš co, to je spíš takový hovno. Ale já neodpovídám tohle, já odpovídám na to, co mu napsal, že to napsal proč, jako proč. A to je to samý, vidíš ty vole hnusnou typku na videu a napíšeš pod to video komentář, že to je zrůda, proč bys to dělal, víš co. Bojíš se takový to přemýšlení, no, jakože proč bych tady... Je pravda, protože třeba kdybych já psal pod takovou fotku, jakože kolik ji platíš, tak já bych to myslel jako reálně, abych si jako naplánoval cashflow. Jasně, bys to byl pragmatický. Že mě to přijde fakt vtipný. A blbý by, že bys napsal do DMK, ta u mě byla minulý týden, takže jak to máš teďka, jestli mě nenatáhla svině. Ale tady s těma... Připadky za věrnost? Tady s těma fakanama, co ti píšou ty hovna, odpovíš jim ještě větší hovnem, to mě docela baví. Mě to ale docela jo, baví ale já, chápeš to, já to, mě to úplně upí. Nemáte mě by zajímalo, kolik jí platíš, proč je pro zhled s tebou asi není. A já napíšu víc, jak tvý mámě a on je z toho najednou úplně... No jasný, on je z toho vyřízený, protože... Ale počkej, ta odpověď, kámo, to mě tak rsekalo fakt. Tohle je přesně ono, když se známé osobnosti dokážou otírat jen o rodinu, test nesklamal, aspoň teď vím, jaké jste osobnosti. Ale co to je jako za test? K čemu mu to jako bylo, proč by tě vůbec testoval? To nedává vůbec smysl, kámo, já mám to pít. To je, když jsem řekl na storce, vole, já jsem byl, jo... Já jsem řekl na storce, to bylo taky dobrý, ty vole. Já jsem řekl ve storce, že vlastně John Wick 4 byla mrtvá, ne? Nebo jakože, no, tak to mě ten film jako baví, prostě ten charakter, to ale to byla povinná prostě. Ale bylo to jako jo. Ten Equalizer trojka, kyně. A pak, já jsem to dal na storku, těším. A nevím, asi za pár dní na to jsem dal zase nějaký ta dvojka film, zase, tak nebavala, zase to byla mrtka, jo. A napsala mi typka. Natoč vlastní. Proč to tady dáváš, vole, když tě to nebavilo, debile? Jste všichni vypatlaný hlavy v F5-ce. A říkám, a jak to má... Proč mi za to můžem, že já je napsal, tak mi napiš ty p***o, jak mám vědět, že ten film je dobrý, aniž bych ho viděl, vole. Ty kundo debilní. A ona, ježiš, ty si, to jsem přesně čekal takovouhle odpověď. A říkám, no na hovno ti odpovím jedině hovnem prostě, ty. Jo, jako víš jako... co máš odpovídat na takovou p***ku. A ona úplně, jste všichni vylízaný. A já, no, já ještě ne, Janko mě nelízal, ale víš co, okay.
To je přesně ono, co mu mám napsat. Jako sloh, tyhle, co o tom jako myslí, proč mě takhle pomluvá. Je tak taká p***mena, ale je to dobrá. Proč vůbec na to reagujete? Jako je to Pavlis, na to jenom. A někdy to je fajn. Je to p***mena, na to nereagujete, mi to přišlo jak vtipně, oni jako to si sami jako vyvodí nějaký závěr, že mě třeba píšou borci, něco napíš něco. Ahojky holčička, jak se máš? Nic, holčička. Za dva dny. Jo, ty kriple mě 26. Třeba. To je zrovna jako štělý fotka. Pak za dva dny. Nedáme nějaký privátní wellnessíček, víš to, a teď já neodepisu. Jaký... Takhle ti 4-5 nabídek, já mu neodepisu a 6. zpráva. Do jedné. Jo, jo, jo. To jsem si prostě myslel, že jsi namyšlená pí***, to jsem si to jsem věděl celou dobu. Ale to mi teď, flénými. Jak jsi na wellness, jsi namyšlená. To mi teď taky jo. Říkala Verča, že nějaký týpek furt psal jaký hovna, jak mu napsal, abyš mi přišel jaký sračky, ty kolik tě, a on pojde, to jsem k***a zbyčná namyšlená, ty vole, vlastně to jsem si myslel. Přesně. Proč tam ty chlapi tak vypadali. Ale čum, ještě napsal jeden koment. Lidi, zde můžete vidět pravou část křivo očka. Zkusil jsem mu křivo očko, to je dobrý. Ty nebyle. Uděláme z toho merch. Zkusil jsem... Kámo, jestli udělá... 100 lidí hele, chtějí, to uděláme z toho triček. Hele, uděláme z toho merch, jestli ten debil na to kouká, dobře ti tak budu, tebo je z toho mý hovno a my z toho vyděláme peníze ještě, protože jsme křivo očka. OK, já jsem křivo očko. Zkusil jsem, jak by mohl reagovat na hate, i když jsem proti němu nic neměl, byla to jen zkouška. Čekal zkouška. Jsem, že bude reagovat profesionálně, ale nečekaně se zachoval arrogantně a tak moc uboze, až se začal s jeho ženuškou otírat o mojí mámu. Hele. A teď vidíš... A teď... Profesionálně, kámo, co seš ty p***o, kámo? Kámo, a teď mluvčí ministerstva. A teď vidíš, tu realitu, jak tam je ten 60-kilový uschlý 15-letý kluk a říká, jdu ho vyzkoušet, jestli je to charakter. Co je úplně takový ho... Zkusím ho vyhejtit. Tohle bylo podle Azri na té planetě, co řekl, že to zkouška, tak jenom mu nedošlo, že na to někdo zareaguje a je to vylízaná p***. Zikve 70. Jako, tohle je fakt moje veřejné prohlášení pro každého. Každý, kdo tohle napíše, že to byla zkouška, jak reaguješ, seš kokot, vymdanej, vylízanej, tupče za p***e. Ty vole, Ježíš Maria. A seš delfín, p***. To je nerd rage, protože Janko dopí booster. Ach jo, ne, to tak mě na to vidíte, jak si ty lidi myslí, že jsou chytří a to je vždycky takový ten odpad, kterým ani nedojde, jak je hloupej. Každopádně, ať napíšete cokoliv. Jsem mladý kluci ještě, děcka. Stejně, prostě. oni vyhráli tu ten souboj prostě. Ale oni ho vyhráli, protože zareagovali. Já jsem chtěl vyhrát tím, že si to ani nepřečtu. Oni na mě stejně vytáhnou tady do ksichtu. Tak já ho nemůžu chápeš. Vyhrát, chápeš. Já jsem v klidu vyhrával, že jsem to nečet a vy přijdete a hodíte to sem prostě. Sorry, a musím to slyšet prostě. Občas... To jenom hrozně rozsekalo, jak vytáhl tu UNO kartu z prdele a jako chtěl to otočit, víš. A já úplně, ty vole. Jako to ach, je jo, zareagoval je to prdel ty komenty lidi. Nebo víš co, tam jsou, máme 5 měsíců starou fotku, ale lidi se tam furt mezi sebou hádají, ty vole, pro nějakým komentem třeba prostě. Jinak to ještě jsem teďka odbočil nedávno, jsme řešili s Tomem, v DVTV byla ta mladá komunistka. Taková ta blondýna, prostě jakoby ospravedlňovala, nebo jakoby mluvila o komunismu, je to prostě mladá komunistka, strašně jakoby jede, že vlastně jako se jí tam ptali, jak si představuje perfektní komunismus vlastně, jako, že jo. Tak to tam jako tak to popisuje na to, a jako vůbec nechápe, co je ten komunismus, že pak jsou fotky, jako najela někam na nějaký summit, vole, komunistů někam, ty vole, do Německa, a ona sedí, vole, ve vlaku, má ty Apple sluchátka, tam těch 1000 p***, vole, všechno to západní, vole, kapitalistický společnosti, nebo takhle, a oboje, jak ten komunismus, víš co, to je úplně takový to, no. Tak to je podobně s těmi komentama. Jo, lidi jsou jetý prostě. Pojďme už konečně na to téma, prosím. Museli jste si na to počkat. Každopádně musíme dát na trailer něco teďka, to, co budeme řešit. Hanzi, pojď otevřít už to téma. Peťo, mrzí mě ty hejtovací komentáře, nedělejte jako Sapča. Sapča točí na YouTube 4 roky. Trošku pauzičky nebo takhle. A vždycky říkám, neřeš ty komentáře. To nemůžeš vyhrát, ten člověk už je přesvědčený o svojí pravdě. Ale občas vyhraju nevěnuj a oni to smažou potom. Nevěnuj mu ten čas. Ale mě to je u prdele, já to mám prdel. To stalo čas. Ale víš co, no, jo, já čas budu radši. Já než jeho, takže se stejně prohrala. Jako jo, ale mě já baví, radši, že... Já mi napíšu, že jsem pít třeba, sám, kokt, ale když napíšu fakt strašně, tak to mě rozjebává. Jako je pravda, pardon, to je prostě. Je pravda, že když někdo napíše jako hovno a ty mu jakoby fakt odpovíš prostě tak, že ho totálně zazdíš. Tak on to pak smaže, no. Tak to smaže.
mě jak napsal někdo jako něco s proteinama, ale takový hlod, tak jsem mu na to odpověděl. Týpek to okamžitě smazal, ten si smazal Instagram, protože jsem pak asi nemohl dohodat, možná se zavokla, nevím. Protože, já doufám, že se nezabil, jo. Protože to, jak si vole, toho týpka spacifikoval u Lidlu na parkovišti, ten psal ten komentář. Sám to neřekl. Já mu to věděl, že to psal. To je ten mrt, mám tady profilovku, jo. No. Ne, je to vtipný. Ale že... dřív jsem taky byl prostě asi takový, když jsem byl mladý. Hele, a taky jsme psali hovna na Game Park. Hele, jakoby byli jsme drzí, vole, kámo, ale rozhodně jsem si nedovolil, když mi bylo 15, jít za nějakým třicátníkem, vole, a říct mu, vole, ty nebo něco, víš? No, prostě, ty jako na Instagramu. Ten hlas jak změní, ale protože nebyl Instagram ještě. Tak, ale já k tomu mám jiný přístup než vy už, protože já mám dítě, chápeš? Já vidím takovýhle kluka jako dítě a když se takhle chová, tak ho vidím jako nevychovanýho smrada. A napál bych jeho fotra za to, že ho nevychoval, rozumíš? Já to mám jako jiný přístup trošku. Takže já to nemůžu nikdy vyhrát, protože toho rodiče nemůžu napálit. To bych se podíval jako na show, jinak. Prostě. Ne, to prostě vtipný, no. Všichni jsou takový už rozjetý moc. Já nevím, já jsem si to nedovolil někdy. Jako jsem se taky nedovolil. Našemu člověku hoši, prostě. Hoši, jsme jiná generace, jako je to dekádu od těch lidí, více jak dekáda, jsme už přes 30. Starý, no, mě to nedochází, víš co, kolika jsi jako. A hlavně znáte to pořekadlo, komu je přes 30, tomu nevěř. Tam už jsme v co to je za divný pravidlo? No, to je takový pořekadlo. Ale náš Pavlis má všechny průpovídky, tyhle ty keci a nikdo to nikdy neslyšel. A Pavlis se vždycky tváří, jak kdyby to znal každý na světě. V Brně, a teď, po 30. nikomu nevěř. Teďka v Brně s něčím přišel, že vzít něco do teplejch. Kámo, zeptali jsme se tam 10 lidí, nikdo to v životě neslyšel a Pavlis se tvářil, že to zná každý na světě. To slyšel. Znáte, vem to do teplejch a jdem. Ne. Znáte to? Nikdo to nezná, nikdo. To zná každý. Prosím, napište do komentářů, jestli znáte termín vzít něco do teplejch. Teplejch, to má teď jiný význam, ale... Hej, to znají lidi, kteří prostě ještě pracovali, než začali dělat... Kámo, já jsem se tak živil dlouho. Dělal jsem normálně... Kámo, to jsem viděl, to jsem viděl, když jsi svářel, ty debile. Ty jsi jediný, kdo přežil, píčo, pád meteoritu, tvoje z dinosaurů, vole, to máš takové ty ruce, vole, zakrnělý do strany, vole. Mi svářit každá píčo. Svařuji elektrodu, frajere. Ty debile, tak to přineze, dáme si soutěž. Donesu moji elektrodu z Lidlu a rád se podívám, co svaříš. Tak jo, vole. To platí, dáváme battle. Tohle je battle, kam máš potřebu udělat bránu. Vezmu si levý křídlo, ty kámo, pravý křídlo a uvidíme, který bude lepší, kámo, debile. Elektrodovou. A co navaříš, to snad podívám. Tohle potřebuješ bránu, tak jo, máme to. Dobrý, máme video. Na to, tohle je beef. Můžete mi svařit ten stojánek. Nechceš, aby ti Hans něco svařoval elektrodou, nechceš. Kámo, já jsem si tím reálně vydělal peníze. Kámo, ti věřím, že celočkem to svařím, nevěřím ti, že elektrodou z Lidlu něco svaříš, kámo, nevěřím ti. To je debil. Každopádně k Jankovi jdu do toho, protože to je... Tohle je zase souboj, který nemůžeš prohrát, i když je to s postiženým člověkem. I když vyhráš, tak si kripl prostě. Mám na vás dvě věci. Uděláme tričko, Bender, křivo očko, Brunner. Já bych dal jenom křivo očko. Ukázal pravou tvář, mi se to líbí celý. Ale musí tam být ta tvoje karikatura. Já bych dal ten jako hashtag křivo očko a prostě to jedno očko bych otočil do strany. Nezažaluj nás Carlos? Ne, Carlosovi tam oni tam dávají... Ne, oni tam dávají tu jenom jeho fotku, víš co, to, tam už se nedělá nic. Jestli tady 100 lidí bude chtít křivo očko, tak to prostě uděláme, jo, napište na Hero, prostě jo, děkujem týpkovi za skvělý nápad na... To jsem neslyšel dlouho, většinou to byly popelníky, nebo... Vem to do teplej, oči, že jo? Hej, to jsem tolikrát slyšel, a je to zrovna taková jako věc, když někdo nedělá, co má, nebo jako se... Má takové ruce, vole. Tak mu řekneš, křivo do teplej, chademe, je to už takový, jako, že už mu jako chceš fakt popohnat, ať už dělá, jako. Protože to jsem byl na tom náměstí. Jo? Já jsem to slyšel párkrát. To je jaká nadávka na buze, ty. Jenom vem to do teplejch a ty s tím granátem na ten Pride. Hej, bylo nás tam 5 a já říkám, to znáš, ne, vem to do teplejch, to znamená. Co? Je fakt, že dneska už to radši neříkej, nebo to vyzní blbě, vole. A oni vždycky, já jsem z Nitry, já ne... Nepočul jsem nič také. Vem to do teplejch, ty vole, zná každý. Já to slyšel od táty možná také. Ne, kámo, já si to si pamatuju, ty vole. To vždycky, se používalo. Na skoro každý brigádě, kde jsem byl, jak vždycky nějaký píču, co ti jako říkal, co máš dělat. Vždycky, co je, vole, vem to do teplejch, vole, jdem, vole, co s tím mrdí. Proč jste to říkali vlastně? Co? Proč to říkal vlastně? Ale je pravda, že můj nadřízený to, byl Ukrajinec, on ty termíny taky neznal. Mě stříloj. Tady ještě nebyla, vole. My jsme potřebovali stůl na páku odstěhovat. No a tak jsem... Mám to do teplejch, jako a on tak já. No a každopádně ještě. A očkej.
Jak jsme se k tomu dostali? Nevím. Play. Svařování. Jo, k tomu komentáři. Dneska, už by, dneska bych ti taky nenapsal komentář pod video, kam si strkáš figurku, vole, do prdele. Jo, ty jsi mi tam taky vlastně psal, že co jsi tam psal. No, co to točí za p***oviny? Ale tebe to video bylo ještě nasralo, víš co? Jo, protože kámo, já si to do dneška pamatuju, jak jsem takhle krutil tou hlavu, říkám, do p***, tohle je na YouTube, jo. Sem já nahrávám videa z trojboje, vole, na tuhle platformu, kde týpek dělá kámo. No vidíš, a změnilo ti to život. To je p***. Psal si komentáře, jde na změnilo tě to život. Proto chci říct, že všechno špatný je pro něco dobrý, pojď. Jinak já si třeba myslím, že aj nadávat jako je dobrý, když je to opodstatněný. Třeba já si pamatuju, že jsem měl jako řidičák ještě ne tak dlouho, tak se někde zipovalo a já jsem nevěděl, co to je. A prostě jsem tam vyjel někomu a ono psalo okýnko. Ty kurva, nevíš, co je zip? Já jsem si to dal do Google, zjistil jsem se, jak to má dělat. A teďka já takhle řvu lidem, když to někdo neví. Jo, no. Chápeš, prostě ty si vlastně předáváš ten jeho message, ano, dál. Ano, a já jsem mu vděčný, máš, jestli to slyší, tak bych to poděkovat. A pak mám hodě, já nemám, víš co, jako napíšu, ty jsi škripl, nebo to video je mrtka, nebo takovýhle, ten normální, ale vždycky, když někdo napíše stračku, jak mě to hrozně rozbije. To jako rozebírá. Když jakoby, na, třeba, když jsme byli s našima na té večeři v Praze poprvé, tak tam týpek mi psal úplně, takhle ty vole, vyděláš na rodiči a děláš z nich debily, celá rodina se jim směje určitě. Ale psal to jako fakta a já, hej do pí***, co to meleš, naši mají přehled o tom, co je, ne, celá rodina se jim směje. A co jsem mu napsal, lepší než tvoje rodina, ty z nich nemáš ani korunu, ty debil. Máma, tu platím. A na nich aspoň vydělávám. Tvoji mámu platím. Tak jo, hele, to jsme... Ty vole, a tak jak vždycky lidi trigne, já jsem to říkal tomu, jak vždycky lidi trigne, když jakoby řekneš něco, třeba ten joke s mámou, nebo to. Že vždycky vždycky na rodiny. A jako OK, chápu to, ale to prdel, kurva, napíšeš hovno, napíšu na to hovno zpátky. A on jenom, to není pravda, mě máma už to nedělá. Jo, protože už... Čo mám víc PS a lepší. Ale to, já jsem takhle dělal Miška Average, že se hádal s někým na streamu. Miška Average to Michal Average. Jo, Miška Average. Miško Average, to nebyl můj flash. A ty s někým se dohadoval o něčem. Takový ten brejlatej. Jo. Co má pravdu vždycky. Vždycky má pravdu, no. A ty s někým něco řešil a říkal jako případ, myslím, že jako víš co, říkal, vem si jako kdyby tvoje máma třeba, nebo jako dával nějaký příklad jenom a ten druhý. No mluví mámě takhle, vůbec se neber do huby mojí mámo. Jako, to je jako, že se bavili. To byl nějaký stream, na zájem si volali nebo co, ale úplně tam, úplně zrudnul. A přitom mi přišlo, že neříkal jako nic, jako víš co, tvoje máma je k***a, nebo něco takovýho, jen prostě vem si příklad mámu a on, neber si do huby, nebo tam jedu. Takový byl smit trošku. Jo, keep my wife out of. Tak tohle byla taková hate-free debata teďka o těch komentářích. Je to prdel ty komenty, no. Prokrastinuješ do prdele. Ty nemáš vůbec čas. A ještě se zabýváš komentářem. To jsem podepsal tady, když jsem šel vybrat. To právě bylo... pracoval, on se věnoval. Šel si vybrat prachy a já jsem se šel vysvíš. Tak jsem mu podepsal, víš co. Tak, pojďme rozebrat, přátelé, téma číslo jedna. Ještě bych chtěl říct, že najde nás na Spotify i na Apple Podcast. Se ptáš? Se ptáš nás? Nesu to Apple Podcast? Jo, to je jasný. Jo, sorry, já jsem už to uploadoval tam. Tak pojďme na to téma, Hanzi, to jsi přichystal na dnešní téma? No já jsem si to úplně nepřichystal, jenom bych se chytil něco, co si přichystal i tady. Naši nový 3 plus 2. Hanzi, tvoje reakce na to, že Janko chodí za Sapčou nebo Sapča s Jankem? Jak to jako uchytit? Kdo víc chodí s kým? Janko. Mám to 50-50? Ne. Okay. Protože takhle, ale asi jo. Ale celý úplně od začátku. Spíš Sabina s Jankem? Já ti řeknu. Ten druhý celý spí, já nevím o tom. Tak to si děláš prdel. Tak to si děláš prdel. Ne, to není. Ale protože vlastně, hele, bylo to takhle vlastně. No řekni, jak jsi to dozvěděl, my jsme ti to neřekli. My jsme si volali. Neboj se, já se k tomu dostanu. Dobře. On je to celý takový příběh. Mě by to v podstatě už ani nějak nepřekvapilo, protože byli jste spolu furt, je to v pohoda. Ale byly tam takový momenty, který by mi řekli, že se to nemůže nikdy stát. No to je jasný, to rozebereme. A to byl první moment, kdy si vlastně napsala, že chceš jiný pokoj než Janko. V Budějovicích, ne, myslím. To jsem nenapsala. Napsala si, že nechceš být s Jankem na pokoji. Doslova. Plzni. Ne. Plzni to bylo. Psala jsem, že máme zase manželskou postel. Zase místo dvou lůžka. Ale psala si v Plzni, chceš jiný pokoj, si v Plzni, jestli budeš, mít pokoj sama. Tak, ne, jestli bude mít postel sama. To byla otázka, jestli budu mít svůj pokoj, nebo jo, budu vlastně, mít společný. Jestli budeš mít to byla pokoj. Otázka. Ale nějakým způsobem jsem to měl Hanzovi hlavě tak to jako... Hanzovi to dal naději, že se nemůže nikdy nic stát mezi vámi. Ale tak protože... Ne, naději, to je v pohodě, já jsem s tím v pohodě. Ale nějakým způsobem
Takže jako, v tu dobu jsme nebyli ještě spolu? My to tak přišlo. Ne, to je v pohodě právě. To se, tam píchali, ale nebyli spolu. Ale Hanza dává jenom takový indicie. Právě, že jsem myslel, takový indicie, co se stalo a proč jsem z toho byl překvapený, že jo. A pak vlastně tohle, to tamhle, to. A když jsme byli v tom Marvelu, že jo, tak si říkám, ty Vesavi vypadá dneska nějak šťastně, jdu se jí zeptat, vole, jestli někdo neudělal, nebo tak. A... To barák jako třeba, nebo? Ne, ty rozumíš, vyhnal pavučiny, se říká. To je pravda. Vymetl saze. Vymetl saze. Vyhnal, no a on, vyhnal pavučiny? A Sapča mi říká, co je? Jo, řekl vymetl? Vymetl, no. Jo. Ty jsi z mě přišel zeptat. Já říkám, Sabi, ty mi vypadáš nějak spokojně, ty někoho máš. A ty si udělala. A já, OK, dobře, takže zkusme jinou otázku. Říkám, a znám ho aspoň? Druhý kolo. Říkám, OK, dobře, asi mi to neřekne. Tak říkám, no a jako, ulovila jsi ho, anebo jsi jako nechala uhnat? No, nechala jsem se uhnat. A já, co to bylo za lopatu, a šel jsem do Ale spoiler free nebo spoiler alert. My jsme točili k Sapče video, kde vlastně ten vztah celý vysvětlilo a od A do Z ho jakoby rozebíraj, takže tam se to dozvíte. A už bude venku? Je to trošku jako šokující. Tohle to by mělo být už asi venku, ale já nevím teďka. Nebo to bude až týden na po YouTube asi. To bude. Jo, tak příští týden uvidíte u Sapče video. No. A, ale stejně, kurva. Můžu pokračovat. Pokračuj, Hanzi, pokračuj, já to mám taky ještě tisíc otázek. No, a pak vlastně, že jo, my jsme skončili v Marvelu, nevím kdy, prostě já jsem tam měl kluky sebou, takže jsem je naložil. Na tý tour. Na tý tour. Jeli jsme vlastně do Plzně, přijel jsem nevím v kolik, po 8, po 9, hele, už nevím. Ty jsi mi volal podle mě tak v 11, ne? Nebo kdy to bylo? Říkám, Pavlis mi volá v 11. Já jsem měl strašně pozdě z toho Marvelu. Říkám, Pavlis mi volá v 11, to pič, na co něco nestalo, musím to vzít. A volá mi, to neuvěříš, co se stalo. Nebo co jsem se dozvěděl, nebo co jsi... To je drbna, on volal všem. Že mám novinku. Jsi tam byl, vole? Ne, jsi mi volal. Jsi tam byl, všichni jste tam byli. Ne, to nebyl, on mi nevolal jenom kvůli tomu, on mi volal, že tam se bavil ještě s Pájou Lepičem, něco ještě se řešilo jako ohledně biznisu, to je jedno, ale pak, až se na to dostal. Říká, no a to neuvěříš, co jsem se dozvěděl. Tam už to všichni věděli, že jo? Tomáš Holman, Ála, Tomáš Piller, všichni to. Či u toho byli, no. To už nebylo jako tajemství. Počkej, když jsi mi volal... Vy jste volili dřív s Markem. Jo. A tobě jsem nevolal hned. Povídej, Hanzi, nechci tě přerušovat. No, tak mi to vlastně řekl. A mně to přišlo jako no mé něco, co si může... Já jsem mu říkal, já jsem Hanzovi řekl, že víš, kdo s kým chodí? Víš, kdo se dal dohromady, nebo něco takového jsem ti říkal. A nechal jsem ho hádat, ať hádá lidi vůbec. Vůbec to netrefil, jako. Já ne... Do prdele. Já nevím, až toho v šoku jsem říkal. Já jsem měl furt tak nějak zafixováno jako s tím pokojem a takhle, že řekl, no, nevím, to se asi nemůže stát, nebo jako víš, prostě jsem to nějak bral úplně out. A ty jsi to volal a já byl v šoku. Já byl v šoku. A já říkám, what the fuck, cože? No, já jsem ti pak ještě psal zprávu, já říkám, já tomu nevěřím. Já jsem myslel si, že si z něj dělám prdel. Jo, to jsem myslel, no, já jsem si myslel, že si mi děláš prdel. I Kuba si myslel. Ale no, on tady dneska není Kuba, ale to mě teda pobavilo, my jsme točili fantastickou pětku. Jo, to bylo dobrý. Kuba si myslel, že to je marketing. Prej, vy otvíráte ten shop, vole, to je určitě kvůli tomu, vole. Protože i Kuba uvnitř zemřel. Protože všichni víte, že Kuba ze Sapčou chodil. Kuba chodil i s Alenkou. Kuba chodil s každou holkou skoro tady, kromě Monči, že jo? To je máma v podstatě nevlastní. To jenom p***l. A já jenom hlídám malýho Angela. Sapča vůbec nevěděla, že Kuba chodil s Alou. On to nevěděla vůbec, Hanzi. Ježišmarja, to jsou starý ty. No, ale nezná tyhle starý lásky. Stará láska nerezaví. No takže byla to hrozná prdel. Ale co mě nejvíc rozsekalo, byl váš post druhý den. To bylo nejlepší. Úplně, jo, to bylo hele, týden, mě to všichni začali posílat, nevím proč. Mě to několikrát přišlo. Já jsem ty točte storíčka na Speglift, to a my teď jako, my jsme byli spolu, že jo, říkám, kde mám u něho točit, aby nepoznali lidi, že jsem u něj, nebo kde má on točit, aby, že všichni znají naše, že jo, byty, baráky, toto, takže kam jako my to budeme muset dát jako ven docela brzo, protože jako lidi by začali stejně spekulovat, dřív než to dáme ven, že jo.
A teď říkáme, no tak ale předtím, než to dáme, že jo, ven, tak musíme to říct osobně Pavlisovi, že jo, to vysvětluju ve videu. Ale to byl Sapčin plán. To byl můj plán. Sapča to chtěla nejdřív říct Pavlisovi, já jsem říkal, hele, bude mnohem větší prdel, když to natočíme. Takhle by to Pavlis chtěl, já ho znám, on prostě chce natočit ty reakce. Prostě buď počkáme na F5 a řekneme to normálně, když jedou všechny kamery, anebo počkáme, až bude video, kde jsme všichni pět, a jenom se na random začneme kousat prostě. A je to tam normálně, jakože live to chtěl při natočený streamu. Ty reakce. Ty jsi to chtěl při streamu. Já jsem chtěl, aby to normálně běžely kamery a my to řekneme. A chtěl jsem, aby tam byla i ty. Uděláme to dneska. A chtěl jsem, aby tam bylo takhle. Už to ví. Ale neviděli to live. Víš, jako, můžou si myslet, že to je náhle. Nemáme problém. Fakt si to představ, že jako nikdo by nic nevěděl, jako nic není domluvený, točí se něco úplně nesouvislýho a najednou mrt prostě. Právě. A já říkám, Janko, úplně jo, to je geniální, ale jinak ty jsi to věděl, protože Sapča mi říkala vlastně v tom Marlu, že to druhý den budou dávat ven, protože ty jsi mi ukazovala i ty videa, jak má s tou motorkou a tohle, že jo. Takže já jsem věděl, že to bude tajemství moc dlouho, že toto. To bylo vtipný, jak jsou vždycky ty videa nějaký, prostě máš nějaký video a najednou tam ten střih, jak se líbí ty dva borci, víš co. Tak jenom vás tam dát takhle do toho prostě. Tak zas tak moc si ten stanozel nezměnil. Každopádně. A teď ten Přemek Forejt. Čau lidi. Bylo vtipný. Proč Forejt? Tak on vypadá jak Sapčas. Že my jsme ten den točili vlastně video, že jako Janko tě nachytal se Sapčou v posteli a pak jsme točili, že jo, ve skladu Líbačka Sapča, tak já tam jdu dá ven, že jsme spolu, že a říká, ale jsme točili to video vlastně, to nebude dávat smysl, že jo. Říkám, ty vole, tak to prostě musí tam být nějaká brutální líbačka, musíte prostě splynutí duší to tady ukázat, protože to je jak to, bude v prdeli. Víš, že by šlo video, kde vlastně oni nejsou spolu, ale už by všichni věděli, že jsou spolu a oni se k sobě chovali, že vlastně jako spolu nic nemají, ty jsi vyhnal Sapču, že by to zničilo pracovní vztahy a tak dále, který to zničí, já to vím, vole. To ne, ale právě, už teď dopředu myslíme na to, že z toho můžeme udělat biznis. Dumek na tom udělal 15 000 lidí, vole, na Hero Hero, takže až se rozjedete, detektor lži. Tak uděláme detektor lži. Spal s Hanzem, když jsi byla se mnou ještě. Ano, napadá mě otázky jenom na ten detektor, co by se ptali lidi. Jenom na tohle. Jako jedna otázka jenom, jo. Jako všichni by se ptali, s kým jsi spala, nebo. Tak na to se ptají normálně, no právě. No na co byste se zeptali bejvalky, jako. Mě nastral ten komentář, že jo. Že Sapča byla s Kubou, s Pavlisem, to, ty tady Janko. Ano, a i s tebou jsem spala, no. Jo, mě to taky nastalo, protože mě tam nejmenoval. Tak my všichni víme, proč ne. Co bys dělal ve středověku, sám to řek na sebe. Byl mrtvej. Ne, to mě sere, že ty jsi se mnou spala, nic mi to neřekla ani. To mě vždycky úplně sere, že to je. Ty nezbudila, když byl hlomanku, no. Ten nejhorší, když s někým spíš a máš z toho vnuty, vždycky, no. Každopádně, jo. Vydali jste to ven, byla brutální líbačka, všichni si myslí, že to je nahraný, nebo hodně lidí si myslí, že to je nahraný, že to je marketing, ale nejvíc... Tohle si myslí, že je nahraný, ale lednice je reálná, vole. Ale ta je reálná? No jasně, že je dobře. Kámo! Co to je nahraný, ty vole? Jaký nahraný, ty vole? Chceš říct, že my jsme někdy něco nahráli? Plíku, nedojede, ne? My jsme někdy něco nahráli? To není lednice, ale... No takže... Jsme Brichtu tak rozhodili, že hledal ve špatný kuchařce recepty. Jo, no. Co vám musím říct, ale dovedlo mě, jeden komentář mě dovedl k takovému zamyšlení. Jeden komentář napsal, no tohle teda, co nejvíc vymilkovat situaci, ha, ha, ha. A teďka, 90% veškerý naší tvorby je milkování nějaký situace, protože my točíme o našich životech, co se děje. Když vyhraje Hans Czech Strongest Man, tak o tom natočíme video, protože milkujeme situaci. Chápeš? Když vydáme nějaký velký projekt, nebo tak milkujeme tu situaci, protože se to událo, chápeš? A lidi by chtěli, abyste spolu vlastně chodili a my o tom nenatočíme žádný video, jako. Co to je za p***inu? Jako, takže ano, jako to, co se děje, tak to dáváme do těch videí, že jo? Takže to mě úplně, jsem si říkal úplně, jaký jako milkování situace, ty vole. Prostě já přijdu s tím poštářkem a jde se milkovat. A přirozeně jsme to dali do toho videa, víš co? Jo, ale neudělali jsme to stylem, že no, my chodíme spolu teďka, ano, abyste to věděli, děkujeme. My jsme se teď rozešli, abyste to věděli a budeme o tom 5 minut mluvit. Miluji tyhle videa. Což, ale zase jsme se taky shodli, že byla chyba, že se neudělalo veřejně. Že vlastně Janko se veřejně nerozešel s Denisou. Ano. Ale to mě poprosila ona, já jsem jenom chtěl jako být slušný. Tak jak jsem řekl. Jo, ale co chceš jako být slušnej, takže už je to jedno, jo. Že víš, jakoby, jako, já to taky nikdy veřejně jako nedával, jako ty jsme se rozešli teď. No ale ono je to... Několik let jakoby vztah další, takže to jakoby vyšumělo přirozeně, že lidi... No jako... ale furt se ptali, ty vole, jako ještě, když jsem byl s Káčou, jak se ptali tak 2 roky na Denisu, no. Víš, jako... A protože jsi to nedal jako ven, že jste se rozešli? Jo, ale tak víš co jim potom, nebo jako...
No právě, že nekomentovat to, ale říct to. Mm. Prostě. Už spolu nejsme bomba. A my jsme to i říkali. Bomba, je to bomba, ty doby to nejsme schopni. Fakt jako střela život. To je takový to, špatně se to je takový to, já nechci milkovat, že jsem se rozešel už na video. Už to. Ne na video, ale třeba post, víš. Jako, jo, tak to jsme si dali, jako, že to, už se neptejte a nás, už nejsou spolu. Ale víš co, vy jste... Pak je blbý, že se rozejdete třeba několik měsíců spolu nejste a pak dáš nový vztah a někteří jako ani neví, že jste se rozešli, tak no. Jako, že to je pak jako blbý, že vypadá, že jsi... No. Tak ono je taky rozdíl, když jsi třeba známý a máš jako, najdeš si holku, která je neznámá, jako, ono, víš co, tak je hlavně... to taky jiný. Vy jste oba známí prostě, víš co, tak. Takže to je ještě dobrý o to point. Jako, to je ještě o to horší, že jo. Jakoby. Dobrý point a zase si myslím, že když jakoby řekneš, že co, je, co vám je do toho, je to můj život, nefunguje to v tom, jako když ten když... zákon zveřejňuješ, no. No ne jenom, že ho zveřejňuješ, ale prostě žiješ ve veřejném prostoru. Ty lidi tě znají úplně všechno. Tvůj byt, co děláš, s kým se kamarádíš. Jako úplně... jo, z jedné strany. A potom, tohle, do tohohle vám nic není. Samozřejmě, do toho vztahu vám nic není, ale když je to nějakým zásadním, tak je lepší to prostě těm lidem říct, ať se v tom nikdo nemusí šťourat, protože pak akorát se v tom šťouraje, to píkovi nevyslou. Ale, co nás jako zaráží, a když jsme si volali s tím Hanzem vlastně, jo, si to pamatuju, tak prostě jde vojánka. Ty se, my se tady nebavíme o někom, ty vole, no počkej. O sečtělým nerdovi, co je jako doma, počkej, co, je takový a nerd. Doma, dneska už jo, už je starý, mu jste tři. Starý, když hraje futbal. Ale prostě Janko má, sečtělý, nebo Janko má seš, ale do toho seš i dost bohem. A Janko žil velmi bohemským životem a vlastně už je konec. Se kvůli sapče rozhodl toho vzdát. Do prdele, točili jsme 1000 epizod podcastu, dobře, to je 36, takže kecám, kdy Sapča i s holkama řešila jakoby monogamní vztah, tady ty hodnoty, tohleto, tohleto a tak dále. Janko je macho, ten řekne, jaký bude vztah. Takhle to do této doby bylo. A teď se to muselo změnit. Proto to je takový neuvěřitelný vlastně. A teď, zároveň... čekají nám hodiny už Jankovi, a nebo co to je? Tak já nebudu odpovídat. To jistý míry jako jo, tak prostě tohle se nedá dělat věčně, že jo. A zjistil jako, že si, starší, tím je to jako debilnější. Zjistil jako, si, že pravidlo prostě 20 plus je starý, prostě nefunguje už teď po 30. Tak zaprvé, čím jsem starší, tak tím je tam seděl delší, protože jako, že já jsem si furt vybral holky 18 a já jsem furt starl a ten gap byl furt větší, že jo. A pak jako, že když chceš budovat nějaký život a jako něco tvořit, tak jako je to fakt jako problém, že jo. No ten věkový rozdíl je větší problém. Ale ten věkový rozdíl je hrozně větší znát a větší, potom. A že když je tobě 23, tak je to v pohodě, blíž. Ale když je tobě 33 a vzal by si z 18, tak jako... Prostě musíš tam mít 20 let, víš co, až ti bude 40, tak musíš být spokojený do 30. Až ti bude 50, tak musíš být spokojený do 40 z holkou. Janko, potřebuji, když přijde, víš, dneska mám hodinu aplikované kybernetiky. A potřeba, aby tomu rozuměl. Chceš tam hodit? To je docela. Tak to počkej. A počkejte si na to video, ale když Sapča řekla, se ptala Janka, no co nejšílenější si pro mě vlastně udělal, tak Janko řekl, jako vzdal jsem se ostatních žen, nebo jak to říct? Jako, monogamy jsem řekl. No, monogamy. To mi přijde taky šílený, ty vole, ale... Janko, je? To je u něj šílený. No, prostě člověk, co se divil, že jsme nepíchali s někým do 10 minut, co jsme ho poznali, tak je teď monogamní stav. Ale to je třeba mi ještě přijde super, že třeba když máš takového toho chlapa, co má hrozně jako nízko postavený požadavky, tak on chce třeba jenom, ať mu ta holka jednou za týden uvaří, jednou za týden jako nastaví, a on pak z toho třeba ještě musí ubrat to vaření, chápeš? Ale když jsem to měl nastavení, že třeba hele, budeš dělat všechno a do toho mám další 5 kurv, tak pak škrneš těch 5 kurv, protože na tom dobře, chápeš? Pak mám 5 dalších kurv. Takže ono je taky jako před a ne až po. Ano, takže když ubereš to vaření, tak jsem na tom furt dobře. Vole, ty tento 5 list kurv. A Sapča řekla... do 2 minut. Tady máš černou hvězdičku, vole, neuvařila jsi. A Sapčánku řekla, že prostě... Já budu dělat všechno, všechno, co máš rád. Opravdu mluvíme o všem. Ale budem to dělat jenom ve dvou prostě. Jo, tak to je ale. Jo. Ano. Tak to je. A Janko, to je správně. A Janko řekl, no některé věci se nedají dělat pouze ve dvou. Neřek, vole. Třeba řídní motokros. To dnes nevím, co to je. Někdo si je ptal, jestli mám rád řídní motokros. Tak uděláme asi trojku ve dvou. Čertovo kolo. Hele. Znáš čertovo kolo? Nám. Co je čertovo kolo? Co jste nedělal ještě? To je něco, co já neznám. Ne. I Sapča to zná. Sapča by to chtěla určitě. Co to je, Peťo?
To... Jak to řekni, když... Jako střídáš do prdela do pusy, no. Do prdela do huby. A to se jmenuje čertovo kolo? Mm-hmm. To se jmenuje čertovo kolo? Protože je to furt dookola a jako je to trošku z pekla, no. Já nevím. No, jakoby může se z toho stát z pekla. Chápu. Záleží... Ale taky z toho může být z pekla štěstí. Chápu. Záleží o... může být z pekla štěstí. No když ho nebudeš mít od... Třeba. No tak... Nebo takhle, pro toho... Pro tu osobu. Pro to kolo to není dobrý. Pro tu osobu. Záměrně nepoužívám žádný gender. Pro tu osobu, který děláš to čertovo kolo, to asi je peklo. Ale tak ono pod, třeba pak se vyčistí to i ta prdel. Když jsi p***an, tak jedeš furt jenom čertovo kolo. A tak to se střídaj, ne? Ne vždycky. Ne tak. Jsou je máme jenom prostě. Jsou vršky, jsou spodky a jsou jako kombicí. Ale no. Sapča se zeptala Janka, jestli zná čertovo kolo. To znamená, že ho nedělali spolu ještě. No ne. Ale Sapča bohužel řekla, ale máme že jinou... bude dělat všechno. Ale máme Sapča zná čertovo kolo, takže... Takže ale máme takovou... spolu tak dlouho, aby došlo na čertovo kolo. Takže zeptáme se, počkej, to se asi nebudu ptát, jestli je čertovo kolo na hovno. Co to čertovo kolo, ukážeš mi to? Povídej, Janko. Jaký je čertovo kolo? Takže máme takovou vtipnou historku v této oblasti, ale nevím, jestli to není moc. Není? Nic není moc. Ty jsi tak zeptal? No. No jasný, použij to společensky zabarvená slovíčka. Přirovnávej to k něčemu. Jakože můžu požádat nějaké normální slova, nebo ne? No, jo, normální. Máme to řeky, já mám docela... Jako víc než váš vztah, už nás nemůže nic překopit, kamo. Třeba nevyskuj. Ne, kamo, věř mi, že nic prdelí a to, nic taky dle mě... Jenom mě to tak napadlo, víc. Jak jste se bavili o těch prdelích, že mě jako fakt jako bavili za ty prdele, že dělám to docela často a pravidelně a všechno. Ty, ale nemyslí někomu lízat prdel, že mu leze do prdele? Já myslím to jako doslova. Společenský. My to chápem. Teďka občas člověk tam jenom, chápu, občas tam jenom člověk krouží, občas jako zajede dovnitř svým jazyčkem a všechno, že jo. A teďka děláme to se Sapčou a říká, ale tohle nějaký jiný prostě. Jako dělal jsem to víckrát za život, ale tohle nějaký jiný a teďka to je fakt nějaký sladký. A teďka u toho začnu tak přemýšlet, že probáváš, jak nemůžeš mít jako glukozu ve střevu, že to se hnedka vstřebá, prostě jak je to možný, ne? Tak jsem nad tím přemýšlel tak den, pak druhý den sedíme na snídaní a bavím se, že hele, ty sladidla. Hele, není nějaký umělý sladidlo, co se nemetabolizuje a projde nezměněný. Jsme to pak googlovali a někteří se fakt nezmetabolizujou. To je to fakt sladké na druhé straně. Takže já mám doslova sladkou prdel. Sladký a Janko úplně, jo. Do 33 let jsem musel čekat na tohle. Jo, ty vole, furt to chutná jak hovna a najednou zjistí, že to může být i sladký. A ten Peťa dneska, jak se jmenuje to sladidlo? Jak se jmenuje to sladidlo? Od příštího týdne na svegliv.com. Sekce sladidla. Peťa by šel spíš pro... To bude Rim & Go. Peťa by spíš šel pro... No nic, tak hele, máme aspoň nový produkt. Kdyby si Sapčin. Hele, máme... To bude můj produkt. Prostě anální sladidlo, no. Nutelu. Ty jsi někdy dával holce Nutelu na anální. Ne. Tak se mnou nemusíš. Ale. To ale podle mě by ti jakoby evokovalo ty hovna. Jak čelka. To pak aspoň nedozeznáš, víš? Ale máme nový produkt, Sapčin. Prostě anální sladidlo. Anální směs. Anální směs. Jakože se třem to z tý prdele nebo... A bude se to jmenovat Lick My Ass? No jasný. No jasný, by Sabina. Ano, to budeš ta, pít a na tom, go, ne? Na té etiketě yes. Ten anál prostě. Sniff and lift, tak tohle bude... Sniff and lift. Lick and lick. Sniff and lick. Já bych dal lick my ass, do it fast, víš co? To je moc dobrý. Dobrý. To je dobrý, jo. Nebo sweet ass fuck. Licker. A bude tam ten z Resident Evil. Víš to, sweet ass jako. Mm-hmm. Sweet. Mm-hmm. To jsem pochopil. Dobrý. Dobře, no, takže jestli chcete ten produkt, napište do komentáře. Takže máme dva křivočko, sniff and a jaký bude dávková? And lift, teda. Co ti vždycky lízneš každý den, jestli to není do sladky, tak přidáš. No, musíš, protože, tak na měsíc ne. Poslouchejte, co se týče sladidel, musíte vždycky všude, řešili jsme to i s Jánkem, určovat množství toho sladidla. Nemůžeš ho mít kolik. A my musím dohledat, který konkrétně to je, protože nejí třeba pět různých sladidel za den v obrovských dávkách. Já. My se nedobrali, co z toho to vlastně dělá. Já fakt jako strašně žeru sladidla, no. Jako. Ty, můžeš ho prostě, ty vůbec nic nejíš. Se to dostali, nedává. Že má sobě na sladkou no, prdel. No to do kafe si dá tolik sladidla, že to tě pomaly položí, jako. Jako jo, no. Já třeba nejsu schopný vypít její kafe, já to nedokážu prostě. Asi to je v pohodě debata, tohle z toho. Teď nad tím přemýšlím, ty vole. Sapča řekla, že má sladkou prdel. Co jako zjistila, takže to je dobrý atribut do budoucích vztahů, kdyby náhodou byli. Můžeš tímhle začít na rande, víš co?
Můžete zjistit, jestli mám jasl takovou prdel klidněji. Asi se obejde. No do píč, ani to sladilo. Přísám, že by to byla poslední věc v životě, jakou bych udělal. Pak bys ještě musel skočit. A ještě bys si tím jazykem musel zatlačit ten hemeroid zpátky. Ne, já... Lidi, co mají hemeroidy, se ještě necháme dělat tím, že by to docela nechutný. Ne? Víš co, musel bych to je nechutný. Mozek zlali, ale nemám žádnou zbraň, takže bych to musel udělat něčím jiným. Musel by si skočit ještě z mostu. No, ty vole. Ty bys měl třeba jenom vidličku po ruce, já snažil by se s tím ubodat na smrt. Peťo, jenom třeba, jenom kdyby mi někdo, jenom kdybych ti měl na francouzáka, to by byl podle mě takovej jakoby red line, že to... Red line. Ale ani nejde o tu homosexualitu, jako rozumíš? Červená čára. A bylo to, že seš to ty, ne o to, že seš chlap. Ano, to po gender nejde vůbec. Vy jste homofobní. Ne, já jsem prostě... No právě, že vůbec. Normálně. Ta homosexualita by byla až ke konci. A sám ten pohodě, jo? Těch red flagů. Asi jako, když by, víš, kdyby si musel vybrat, tak je to všechno je lepší než ty, ty vole. Ale to je jenom... A za milion by se měl vykous. Ale tam jde o tu hygienu, jakoby víš co. Ne, nevykous. Za milion by se měl nevykous. Hele, milion není částka, která by mi změnila život. Cože? Když to vydělá? Jakože milion není částka, co by mi změnila život, jakoby... To je jenom lepší vybava do auta, jako. Víš, že toho nevykou za míč. Jo, ale já jsem chudší než Pavlis. Ale zase a jsou větší prase než Pavlis, to jako. Tak. Máš větší činitelej. Je nadšenej, že měl sladký a***l, vole. Já ne. Já nejsem ani nadšenej, ani jsem to neměl, ten sladký. Ty vole, nevím, no. Ne, víš to. Nevykou za míč. To je takový to, co by kdyby, prostě. Jenom, jako. Jako mega, jako. Víš, ona je ta teoretická rovina hlavně v tom, že bojíme se toho. Peťo, já je zapajdu třeba. Já taky. Jako nebudu lát. Nevím, to je ona... Ale budu upřímně teda, trošku to změním. Je něco jiného, když teoreticky si takhle můžeš říct, než když bys tady přines míč a řekl mi, jsme tady jenom my dva. Ne, tady na kameru, vole. Ale zapajdu. Kamu, na kameru bych, nevím, ty vole, každý by se vykoupil za ten míč, ty vole. Na kameru bych, ty vole, lízal i slaný hovna. To není tolik peněz. Ale za iPhone 15 Max Pro tě vykoupnu teďka tady. No. Že jo, za kilo. Cože? Kup mi iPhone 15 Max Pro a vykoupnu se. Já myslím, že říkáš vykoupnu tě, že si řekl. Vykoupnu. To by taky udělal za iPhone. Ale jenom za to pročko. Max Pro. To už je Max Pro, jo? Kam jsme se to dostali? Vždycky byl Max Pro. Aha, ten větší je Max. Vždycky je větší a menší. Super Brutal Max Pro, ty vole. Bruntal. Bruntal. Pojď mi s tebou obejmout. Já děkuju. Tak toleruješ. Jdeme dál radši. Nejsi z toho nadšený, ale zvládneš to. Posouváme se, ale jsou prostě nějaký hranice, co bych jako... Já víš co, víš jak já to mám, bakterie cizích lidí prostě. Já vím, ty jsi takový Rayman. Mě by to zničilo psychicky, jakoby prostě, že jsem toto, já nevím, jak bych s tím savem pak to vyplachovat. Takže to není, že jsi přirozeně monogamní typ, ty jsi jenom bal těch bakterií. No prostě, jakoby, no, no, to mi nedělá dobře prostě, no. Hmm. Takže je to součást toho. Já bych ti nabil do huby, jako, ale fakt, že mi natahuje úplně skoro ze všeho. Já bych to spolknul za ten míč. Já jsem to čekal, že to řekneš. Tak ale, kdyby se se mnou líbal a za každý 10 vteřin by byl milion. Kámo, jsou na tebe jak sasanka celý den. Takhle vysklej, ty vole. Ta pěnavice, ne, vole. Janko, it's a prank. Bych měl držku jak mozkovor, vole. Janko by tě pak takhle chyt za hlavu a tak pojď, teď vrátíš jí s úrokama. Bavíme se trošku, kdyby nám bylo... Jo, to mě dělá. Já to miluju, je to dobrý. Zajímavá debata. Ty to miluješ. Já to miluju tyhle ty hovna úplně debilní, kdyby, co by. Někdy to by kdyby. Někdy to je fakt. Co by třeba, jsme se bavili ty vole, v hovne úplně s Verčou. Ne jako doslova, nech toho úplně se... V nebi ty vole, vlastně můžeš fetovat v nebi, když se dostaneš do nebe. Když se tam nedá fetovat, tak to není nebe. No právě. Ale vlastně jasně... Já si myslím, že v nebi seš poznesenej nad to, co ti dělá dobře jako mi na zemi za života, víš? Že tam seš háj, když chceš. Já bych měl jako, víš co, můžeš si vlastně dělat, co chceš. A co, ale... když ti dělá dobře, ty rozdávat někomu hlavy, vybuchnou. Tak nejsi v nebi, že jo? Ano. Ale když si celý ten život nikomu nerozmrdal hlavu a těšíš se do toho nebe, abys to mohl udělat. Tě přestěhujou. Tam to nejde, v nebi nejseš. Co tě pak povýší na... podobě. Co tě pak povýší na satana, to je, budeš dělat. V nebi podle mě nejseš jako... Co tě pak povýší na nějakého ďáblovo pomocníka, až to budeš dělat jako, jako zaměstnanec pekla. Já si myslím, že tam nemáš tady ty požitky jakoby vůbec. A tak jako jsi v jiný formě, podle mě jsi... A co je pak na tom tak dobrýho, když se mnou máš ty požitky? Takhle,
Můžeme se teda bavit o tom, jestli nebe existuje. Tak hlavně tam, jasný, tam, ale kdyby existovalo, tak tam hlavně, v jiný formě, tam hlavně, že ti tyhle ty věci na zemi... Tam hlavně nejseš v téhle tělesné formě jako tady. Můžeš vědět. No, nebyl bys kuzovna jak tady. Ty. Byl bys průhledný duch. A proč bych byl průhledný duch v nebi? A jak bys asi v nebi byl tělesný, ty byl... A proč bych nebyl tělesný? Protože ani teď nejseš moc tělesný. Peťo. Ale nechaj na mě. Uděláme test. Vidíš tamhle to okno. Pokus se to zjistit a nějak nám dej vědět zpátky. Skoč dolů a pak nám řekni, jako, že mám vyskočit ten, není tak vysoko. Máme tady zaplý kamery, mikrofony, zkusíš to nám to nějak nahrát. A to je tak 50-50, že chcípnu. Když ty dáš šipku, tak ne. On by se netrefil ještě, ty vole. Ty vole. To máš už zachytat. A víš, jsou teda duchové, ty vole. Jsi byli světovaný? Ne, jsme se bavili, protože jsme jeli na tu housku, že jo, s Patrikem, na tu duchařinu. Hmm. Bude teď díl na Medzonu, kde jsme byli jako na housce s těma duchama, nebo... Já jsem tam byl takový neúctivý, takže oni moc nechodili, no. Ale prostě jsme říkali, co když jsou tady ta duchové, tak tady musí být hrozně moc a narážejí do sebe všude, ne? Jestli lidi zůstanou na zemi. Tak asi sebe nenarážejí, když nemají tělesnou formu. Oni to i vysvětlovali, oni duchové jako takový nejsou. To jsou jenom nějaký to, ne? Fragmenty některých. My máme doma ducha. Babče má doma ducha. Jmenuje se Dušan. Všichni. No, naučili jsme se s ním žít. Jo. A my to nevěří, už tomu věří taky. Já mluvím o Duklokovi teďka, nebo... Já nevím, ale a ta, máte a tam ducha, ten tak stěhoval do Čech totiž. Tak my tam zajedem. Zkontrolovat. Ne, já mám fakt doma ducha. O tom by nám řekl víc asi Patrik s klukama, jakoby, no. Ale já jsem koukal na jeden podcast vlastně s týpkem, co čistí ty místa, že jo, od těch lidí, kde se stalo třeba něco špatného, nebo no, tak. Tak ať dojde k nám. A to jsou jak kdyby... jako ozvěny těch lidí nebo těch duší, no, tak to nejsou všude jako duchové. No jasný, jako hele, my co jsme tam byli, tak vlastně není tam nic v tom dílu, co by to vyvrátilo, nebo jako... Co jsi představoval tam toho zabetonovaného v té základovce, jak tam klepe na tu sapku a Ďovi Svobodí volá. A máme tady ducha nějaké. Tatík dostavil ten barák, jsem ho tady nikdy neviděl. On tam takhle to brčko jenom, vole. Brčko, ty vole. Když ho zalejvali, víš to. Proč tam upa... máte brčko, a toho tam zalili na schvál. To by moc tak bez něj by asi moc dlouho nežil, ne? Ale tak toho tam zalili na schvál, ne? Teda. 50 let starý barák a Boris tam furt žije na tom brčku, ne? On tahá ty pavouky přes to, co? Co si ho přestalo tam, jak tam takhle klapí. Ale je to docela dobrý takový overthinking. Vlastně, nikdy jsem to nedělal, takže nikdy mě to nenapadlo, na čem vy se zamýšlíte, když jak se nudíte. Že nenudíme. Nudíte. To baví. Cokoliv, co řeknu, že vyšlo na Netflixu, jak jsi viděl, že se nudíš a čumíš na všechno. Ale ty se furt ptáš, co, jestli jsme něco viděli, teda to čumíš. Právě že ne, vole. Když se ptáš na 10 let starý film, ty vole. Já mám koukat jenom na ty úvodky vždycky. Dobře, teďka jako by vyšel, že jo, před měsícem. Tak byl 10 let starý, jaký jsi z toho viděli. Ale já si myslím. Povězte vy, co si myslíte o nebi, ale já si myslím, že tam jakoby nemáš tyhle ty no, fyzické požitky. Protože... Když chcípneš starý, tak asi tam nebudeš jako z dědek, že jo, chodit. Jak můžeš vybrat, jako v jakém věku tam budeš? Já si myslím, že... Třeba. Tak já si myslím, že ne právě. Já si myslím, že ty tam v podstatě jdeš tak, jak ty se vidíš. Jestli mi rozumíš. Tak to doufám, že ne. Poslouchej. Nikdo, hovno jenom vejde. Někdo, já si myslím, že by to bylo tak, že někdo je jakoby starší, ale cítí se jakoby mladý. Tak seš tam v té formě, v jaký se jakoby cítíš. A když se cítím na 80, tak bych tam chodil jako... Podle mě jo. Podle mě bys tam měl si moc vybrat, jak chceš vypadat prostě. To není hra, to asi nebude. Ale zase na druhou stranu, když přijedeš tam na eskalátoru sexy. A naklikáš si tam, vole... Možná máš jenom ty skill pointy a postavu v Simsech, ne, debile. Jasný, ne, je to nebe, máš si to užívat, ne, když už tady ty vole, když jste dělal pořádný, jo. Já oči myslím, rovně. Tě netrápí vzhled a takovýhle věci. Víš, jako, že tam seš oproštěný. Ale je to takový divný, podle mě se v tom nebi musíš začít nudit, když máš všechno třeba potom. Ale tam podle mě vůbec nemáš tyhle ty požitky. Tam a tak to já... Kamo, ber, že tam bude do nebe nějaká holka, to celý život řeší jenom vzhled. Tak kdyby měla přestat řešit vzhled, tak přestane existovat, to už není ona, že jo? A... No. Nebo je vlastně nebe jeden sen. Nebo tohle je sen. Jakože třeba ty odejdeš, jasný. Tak? Jakože ty třeba odejdeš, ale vlastně zdá se ti sen a ty nikdy nedojdeš k tomu, že jakoby seš v nebi. Možná se žádný děl usnul si a tohle se ti zdá. Prožíváš třeba nějaký sen, který je jakoby dobrý, víš, jakože žiješ nějaký svůj nekonečný sen. Podívej, jakou máš holku. Pekle? Tak já jsem ty vole, já jsem v nebíčku. Je to simulace, Jan. Ona je ten bod z Matrixu, víš, ta v těch červených šatách. To je ten důkaz, že Matrix prostě vyzme. Neproblikne občas. No a v pekle prožíváš. Ignoruju to radši. Takhle bych si to možná představoval. Mně přijde víc reálný asi to, že se reinkarnuješ prostě. To mi dá takový větší smysl ten koncept.
jak třeba umře ten vězeň v tom dom a tam se narodí dítě v té věznici a zase to nemusí v té věznici život. Dobrý to bylo. Může být cokoliv, i šváb. Dobře to bylo vyzobrazené v tom Luciferovi, jak vlastně oni byli v tom pekle a vlastně byli tam za něco, co udělali a to se jim furt promítalo, ta jedna scéna dokola, aby se z toho úplně jako zbláznil. No, jak říkám, noční mura v podstatě, kdyby, ne? A furt v tom seš prostě dokud. A proč vlastně si teda dostáváš to hrozná teorie. Protože si když jdeš do pekla, by měli tě jako slavovat, ne? Víš co, hlavně nebe a peklo nám vnuklo jako náboženství, víra, vytvořená lidmi, takže to jako je na základě toho, co vymyslel jako člověk, no. Nám řekl, že je nebe a peklo. Třeba není, třeba je vesmír, vole, a ty se změníš třeba nějakou mnoha vlastně prskovej, vole, to je, ale víš, jakože. Je to hovno asi, co. Mně na to nedává smysl absolutně nic. Jako. Třeba se rozpustíš, vole, v nějakou hmotu, která nejde změřit, vole, něčím a odletíš někam pryč a ne. Kdy vlastně vzniklo křesťanství, jako, když to by se zeptám. Zkuzádat. Jako s Ježíšem. No, jasný. To jako předtím nebylo, že jo. Jako... A Židi nebo nějaký jiný náboženství. No pozor, židovský je starší, že jo. Židovský je starší, chápeš. A proto vlastně křesťanství čerpá, mají společnou část, že jo. Starý zákon. Je to starý zákon, se tomu říká? Starý zákon má společný křesťanství i židovství, víš co, tak dále, že bys musel jakoby dál, ale křesťanství... Co tam nevyznám vůbec, no. Vždycky bude náboženství. Ale je to vtipný, co kdyby nebylo, já si vždycky říkám, jak by se lidi chovali jako všichni, kdyby nebylo žádný náboženství, ty věc. Vždycky vznikne. By jako tak je to kult osobnosti, Peťo, je v podstatě ale náboženství. Jako, podle mě každý, kdo potřebuje náboženství na to, aby se nechoval špatně k ostatným, je prostě. No právě, víš co, vem si kolik lidí. Ty pokud jsi dobrý člověk, tak nepotřebuje žádný důvod k tomu, aby se k lidem choval jako ohled úplně. Tak, ale říkám pokud jediný, co tě, pokud jediný, co tě dokáže zastavit do toho, abys byl zrd, je představa, že nekonečně dlouho budeš prožívat nejhorší muka, tak sorry, já si říkám od přírody. Ale víš co, kolik je takových lidí třeba, by mě zajímalo, nebo takhle, jako co to berou, prostě nevím, já jsem vždycky si říkal, kolik je lidí, co se chová, jakoby jeme tomu dobře, protože bere v potaz, že by mohli jít třeba do nebe nebo do pekla, víš co? No, je jich určitě míň, protože vidíš ten podíl těch věřících klesá. Jasný, ale vem si, kdyby věděli, že vlastně není peklo, teda, že tohle neexistuje, tak jakoby tyhle bouzdi v tom životě teda pak. Tak potřebuješ mít něco, čím můžeš lidi ovládat, chápeš? Není to tak, Peťo. Ne, ale víš, jak to myslím. Máš jako... věci, máš morálku, máš... Jasný, ale čest, víš co, třeba jsou lidi, co si fakt jako říkají, budu asi radši hodnej, protože může být peklo a nebe. Určitě to tak je. Určitě hodně lidí od hříchu. Ten hřích je jasně popsaný v Biblii, že jo, co jako je. Takže podle mě to na dost lidí jakoby má i vliv tohleto jenom. No, jako ale dneska už ne takovej. Ne, jako jasný, dřív. Jasný. No ale tak dřív taky byli zrdi a pak si řekli odčenáš a byli v pohodě vyčištěni. No, desátky, no, to mi přijde úplně ještě horší, ty vole. Ale máš prostě to pay to win, ty vole. Osvětíš ty kanony, střílíš do těch nepřátel. Každopádně víš co, 20. století a pak to tam vyměnilo náboženství kasičky, za ideologii, chápeš? Myslíš, že by to tak fungovalo dneska, vole. Postříš pár lidí, zaplatíš. Tak to už je, jako... Víš co, to máš jako... Třeba to bude tak fungovat. Co, politický směr, pravice, levice, ideologie, kulty osobnosti, všechno, nebo nějaký ty, že, jak se jim říká, ty, co mají, jsou třeba v baráku zavřený a jeden týpek jim říká, co jsou, jak se tomu říká? Kult? Kulty. Jo. Takže kult osobnosti, takže kulty. Sekta, kult háko, jo, sekty různý, všechno, tak to je všechno jako založený tady, ale je to vytvořený jakoby člověkem, takže... Čo nás ty křesťané? No jasný, no, ale je to zajímavý, že prostě je takový koncept ale, tady, ty vole. Řekni, jestli to může rozseknout a zakončit tohleto téma. Hanzi, jaká je tvoje představa o nebi a pekle? Kdyby jsme byli věřící, kdybys věřil, jak si myslíš, že vypadá nebe a peklo? Co to je? Kdybych tomu věřil, tak jsem Bůh, udělám si to tam, jak chci. Asi. Prostě by to bylo takový, ale jak jaká bych... by to byla forma, jak říká Peťa? Jako, si myslíš, že jsi tam týpek a sedíš na zahradě, protože ti to dělalo celý život dobře a vlastně sedíš jenom na té zahradě. No ne, tak v nebi bys asi, vole, já ne, tepí. No. Ty jsi to zavařil úplně. Ale ty vole, prostě ležíš ale v hlíně, Hans... prdíš do hlíny, jsi hotovej. Hans kápnul na jednu dobrou věc. Hans řekl, že kdyby bylo nebe, tak je Bůh a všechno řídí. Ale podívej, i to nebe má nějakýho vládce, takže je to pěkný pojeb. Protože tam je Bůh, vole, a stejně ti říká, ty tady teďka... Hele, je to úplně stejný jako tady na zemi. I kdyby v nebi si byli všichni rovni, tak stejně tam... Někdo to tam vysadí stejně. No, jakoby zvadí, protože tomu nebi někdo šéfuje. No, jasný, vole. Víš, takže když jsi vlastně by ten věřící, tím nechceš někomu brát víru, ale když bys věřil na tohle,
tak vlastně ty tady žije. Takže vlastně, prdel. Ty seš křesťan, celý život makáš, ty píč, umřeš a pak jdeš makat dál, protože máš zase dalšího šéfa, vole. Jakoby zase to tam někdo řídí, jako Bůh je všemohoucí a ten... No. Ideální by bylo, kdyby každý byl jakoby v nějaký svý bublině, kde si... Ne, vole, tam přijedeš do toho nebe na tom eskalátoru, víš co, naklikáš si, jak chceš vypadat, vole, naklikáš si ty svý charaktery, co potřebuješ vlastně. Moc hrajete, ty, to Vovko. Prostě, ať si tam můžeš dělat, co chceš, no, ale myslím, že by třeba vlastní... Nemůžeš si tam dělat, co chceš. Peťo, nemůžeš, protože ty jdeš do nebe nebo do pekla na základě skutků, co si učinil za svýho života. Tak třeba podle skutku máš týry větší. Jenomže pozor. Silver, teda gold. To tak, hele, nebudu ti říkat, že to tak není, možná to tak je, ale podle mě, i když by si přemýšlel nad těma činama, rozmrdil mu hlavu, ale neudělal bys to za svýho života, protože bys nešel do nebe, tak už to, že jsi o tom přemýšlel, že by ti to dělalo dobře, tak už vlastně to je ten hřích, jako chápeš? No jasný, že už ty ale tak víš co, vlastně... tak nenapadne tě to, ale pak si řekneš, ty, když můžu dělat všechno, co chci, tak proč bych nerozmrdil komu hlavu? Tak protože žádný člověk není stoprocentně jako dobrý, že jo, každý má v sobě i nějakou špatnou část a pak to jenom převládá, která je silnější, že jo. Když budeš celý život, jako víš co, když tam jde o to, že ti ovlivňují tyhle tady, všechno není na základě tvýho rozhodnutí jenom, co když máš hlad, trpíš, je válka nebo takhle, tak děláš věci, které bys normálně nedělal, víš, jakože ženou tě přece i tvoje vrozené věci. Jako je to hrozně random prostě všechno, aby to dalo smysl, jak má potom někdo tě soudit podle toho, že tamhle umírají hlady a ty si tady sedíš a kecáš si ovna. No, to je právě to, co by mě zajímalo, co by na to řekli. Víš, chápeš, jakože... Jakože takhle, já nevěřím, že to existuje, ale kdybych to vymýšlel já, tak bych nastavil ten systém, že ty, až by si umřel, tak by si byl na té opačné straně. To znamená, že pokud jsi lidem pomáhal, tak kdyby jakože byl na té straně ty přijímající od toho člověka, pokud bys jim ubližoval, tak bys byl v roli ty oběti, kterým se jako ubližoval. Že by se to jenom otočilo a bylo toto zrcadlo. Je to docela dobrý, no. Takže by ti lízali prdele. By to bylo jako principu věci jako fér. Každopádně viděli jsme, to je v hodně filmech, ne? Že ten, jim tam přehrává ten život a říká, tady si udělal tohle špatně, tohle. Tady se smál, kriplovi. Jako by mají ty váhy tý... Přece toho zla a toho dobra, ne? A tak co ty si myslíš, Peťa, teda, jaká je tvoje forma to? Oni se netrápili. Vůbec právě nevím. Ideální by bylo, nebo ideální, prostě jsem si představil to, jakože máš možnost prostě vydat ty lidi, co umřeli už, co rád. To je něco, to co asi je nejdůležitější podle mě. To si myslím, že hlavně, jak říkáš, tohle to je podle mě hrozně moc lidí v tohle to chce věřit a věří, protože je to že taková hrozná hezká ty, no, právě. To hovno, přitom je to hovno. Ale hodněkrát jsem si taky jako nad tím, jakoby, když ti umře někdo blízký nebo takhle, tak taky tak jako v tom nějak vnitřně prostě to je lepší věříš. Pocit, když tomu věříš, jakože mají, že je možnost, že se mají někde hezky ještě. Jakože... A teď si popsal celý ten princip toho náboženství. Hmm. Je to záležitý, prostě chceš věřit v tomu, že bude líp a přitom... Věříš, čemu chceš prostě. No. Je to divný. A nikdo ti to nemůže tomu, vyvrátit. Oni tomu věří tou bombou vždycky, když běžíme. Těch, ale jako... těch 78 pan je málo prostě. No. Ale podle mě jako každá víra, která ti dá, tu sílu v beznadějné situaci nebo tu odvahu, když čelí třeba vlastní smrti, je hodnotná, i když je založena na nesmyslu. Hmm. Jo, tak? To určitě, no. Prostě, ale jakákoliv víra, že jo, to nemusí být křesťanství, nemusí být islám. Ale to jsou už fakt takový... Víra v cokoliv. Už víra, že se extrémy, no. Víra, že to dopadne dobře, víra, že se dostane z nějaký situace. Prostě chceš něčemu věřit, no. Uvádal. A jestli zatím tady třeba podle mě... který ti pomůže. Nebo vesmír, vole, nebo jenom... Podle mě to jsou takové ty dva situace, kde ta logika jako selhává. Buď když čelíš vlastně smrti, protože ty logicky si myslíš, že nic není a jako bojíš se toho, anebo když jsi fakt v situaci, kde jako musíš mít to štěstí a jako nevíš z jistotou, že ti to vyjde, tak tehdy ta víra poráží tu logiku, protože ta logika ti říká, jo, pade na pade, ale ta víra ti řekne, ne, prostě já to dokážu, že? A kolik věcí na světě se děje, které vlastně jsou nelogický, nebo nedokážem to popsat, že jo? Nějakým způsobem vědecky nebo takhle, je to prostě... To tak, je to prostě, neznám, člověk, nikdo neví. Může to být, nemusí, no. To vlastně teď, tyhle kluci se ptají, když jsme točili teď ten Mad Zone, že jo, tak mají dobrý dotaz, oni se vždycky ptají, jestli si myslíš, že jsi dobrý člověk. A proč si to myslíš? Přijde jako zajímavý, ty vole, že se na tím máš zamyslet. Jsi dobrý člověk? Těžko říct. Já jsem třeba ještě nepotkal nikoho, kdo by o sobě řekl, že je zlej člověk. No protože. No jo. Já jsem nad tím přemýšlel, kdo řekne, že je zlý člověk o sobě.
No, já takového člověka neznám. Ale já si myslím, že nějaký lidi jsou jako něco špatný, ale vědí to. Jasný, jako, tak si asi řeknou, nebo prostě mají nějakou vinu, ale... Ty to píš do komentáře tobě. Neřek, že... Ne, ty si to nemyslej. Jako víš co znamená, že o sobě řekneš, že jsi dobrý člověk? Nic, jako... To o tobě musí říct ostatní na základě nějakých tvých činů. To, jestli si myslíš to. Ale i ty přece děláš nějaký věci kvůli tomu, že cítíš, že to je nějaký dobro a dělá ti to dobře, že jo? Jako víš, že ty o sobě můžeš říct, že jsi dobrý nebo zlý člověk, protože víš, co děláš za skutky. Tak jako myslím si, že převážně jsem udělal jako dobrý věci, ale taky jsem udělal nějaký zdárny. No jasný, pojde, ale tak víš co. Udělal jsem o daně. Kolik? Jsme všichni zlí lidi tady. Takže vidíš, všichni jsme zbrdí. Já tím poctivě, tak neumím v tom chodit, kur... No právě. Já myslím, že jsme tu všichni jako dobrý lidi, víš co, nebo jak bys... To je špatný člověk, prostě to musíš být. Každý má jiný morální hodnoty. Takhle bych to řekl. Pro každýho je něco špatného, něco jiného. Chápeš? Co? Tím myslím, že když má nějaký hodnoty, ať už se třeba svojí monogamy nebo takhle, tak já to vidím v určitých věcech, že to je, chápeš, něco dobrýho, špatného a takhle. Tak ono to není špatný, podle mě. Jo, jakoby... Já třeba nevěřím na hříchy bez obětí. Jak se křesťanství řekne, že no prostě nesmíš mít prostě víc lidí. Pokud by byly nějaká banda 4 lidí, ty tady všichni byli spokojení, tak kde přesně je ten hřích, když nikdo není ublížený? No právě, to jim to řeklo, co je ten hřích zase. Ten konstrukt vytvořený člověkem, že jo? Obecně nevěřím, prostě že může existovat zlo bez... Když to psal, tak říká, nebudeš mrdat. Ne, jakože obecně já prostě nevěřím, že jakýkoliv zlo může existovat bez oběti. To zlo vzniká tím, že někdo je ublížený. Když nikdo není ublížený, zlo nenastalo. A jim úplně jedno, kdo má jakou morálku a co si myslí. Dokud mi neukážeš na člověka, kterému bylo ublíženo, ne, nic se nestalo. Je to tak? No proto právě si ty hříchy, že to jsou popsané v Bibli takhle, někdo vytvořil tak, aby to dávalo jakoby smysl pro to náboženství, chápeš? Aby to náboženství zkvétalo, aby jakože... Tak ono jako, dejme tomu. Ono to má víc člověka k něčemu lepšímu, jakože máš být lepší člověk, to jsou ale... jako zajímavé věci, nebo jako nezabiješ, nepokradeš. No. Ale víš co, ale je to hodný pro tu společnost a pro to náboženství jako takový. U nich je 10? V podstatě. Když by tam bylo... Jmenuji to desetoro. Když by tam bylo... takže 11. Okay. Pro dobro lidstva, nesesmilníš, jde proti lidstvu. Čím víc budeš smilnit, tím víc bude potomku, tím víc bude lidí. Ale tady ti to říká, že vlastně ne. No to není dobře, protože na tady bude přebráno lidí a nebudu se sem vejít. Jo, ale chápeš, není to pro rozmnožování jako takového člověka jako tvora. Co se to myslíte, to tak jako je? Tak hlavně jakože historicky, když nemáš ochranu před pohlavněma nemocema, nemáš antikoncepci, tak je obrovská motivace jakože držet lidi v monogamných párech. A i dneska, když už tyhle ty problémy nemusíme řešit, tak vznikají jiné společenské problémy, že chápeš, někdo vezme někomu, na někoho nezbyde, chápeš, jakože s tím z toho vznikají problémy, že ty když vymýšlíš pravidla pro lidi, tak dává smysl držet tu monogamii. Dneska by přibyly věci, nedáš si lajnu. Nezafetuješ? Nezaspíš. Víš? Prostě byli by tam. Nepřijdeš pozdě. Ale pojďme od toho dál ještě, zeptám se jenom vás. Já si teda myslím, že teďka, když mi to vnukla ta debata, že nebe bude tak, že v pekle prožíváš noční můru a v nebi prožíváš vlastně sen, v kterým je ti dobře a je to furt opakující se a ty neprozřeš nikdy, že to není ten sen, jakoby víš? Co si myslíš ty? Jakou formu má peklo? Podle mě by bylo ideální, že jsi vlastně v tom svém snu a tam si můžeš jako dělat, co chceš, ale neovlivňuje ty ostatní. A Peťo se drží toho, že vždycky, když se někdo zeptá Sabiny, tak okamžitě tam skočí z něčeho vlastně. Sorry, já jsem tak měl ještě myšlenku, ale už ji nechám mluvit. Jsi stěžuje doma, co? Já jsem nad tím jako hodněkrát přemýšlel, nikdy jsem jako nedošla k závěru a to ještě nemám zavřený, jak okay. To vlastně vypadá. Ale to ale jako ve mně hrozně jako metodicky postrují ty filmy. Já pak vidím anděl páně a vidím ty kudrnatý andělíčky, říkám si, do prdele, tak to není. Ty věci, které vidíš, ti vnukávají tu představu, jak to jo, asi je, jo, že? Jo. Ale právě, že anděl páně je hrozný příklad, tam nemají zdi, ty vole, v těch barácích ani. A chodí tam, to, jako chceš mít bez zdi, ty vole, to si tam nemůžeš ani vyhodit úplně. Ono by nedávalo... A ty v tom nebi. A oni, hej, co děláš? A já nemůžu. Do pekla. Podle mě nedává smysl, že by si věděl, že jsi v nebi a můžeš si vymýšlet. Chápeš, že tam nemáš tu... Že podle mě jsi zamknutý v nějakém snu, plácnu. Mě třeba baví jezdit na paddleboardu a s Arískem třeba.
tak bych furt vlastně to dělal v tom snu a vůbec ti nedochází, že děláš furt tu samou jakoby věc. Přesně. Tebe by bavilo hrát ty Warzony, bylo by to největší slast. Bolely by tě ruce za chvíli. Ty miliony let. Ne, tam, ale tam neběží čas, neplyne čas, takže to vlastně děláš jenom nekonečně dlouho. Ale kdyby jsi věděl, že to je sen, tak seš jak ten, vole, Jim Carrey, že jo, v tom. Ale chápeš. To bylo super koncept, když jsi prozřel v tom a teď si začal dělat, co chceš. A z nebe je peklo, víš to. A z nebe. To je Matrix vlastně. Jo? No. Hej jo, on je Matrix, proč přemýšlíme nad nebem, když to je jenom program, co nám vnukli, ty vole. Jsem si představil, co když vlastně, to je hrozný, když bys dělal do nekonečna jenom to, co máš rád, tak by se z toho stala tvoje noční můra. Šel bys do pekla. Ale jo, kolik můžeš lízat prdelí do kačky? Kámo, vem si, že by si furt jenom lízal prdele nekonečně dlouho. Ty bys líbal, tak už by to byla tvoje noční můra. Ale když by ti to dělal slast, ty bys vůbec nevěděl, že to jako není. Jako mě by to dělal slast, ale můj jazyk by byl v pí. No a v tom pekle bys lízal tu prdel, ale nevěděl bys, kdy se posere. Hele, jo, mě už to teďka došlo. A i v nebi, i v pekle lížeš tu prdel, ale v nebi máš vždycky jak tu první vteřinu, jak tě to baví, jak je všechno v pořádku. A v pekle se ti sedře ten jazyk, přestane ti to bavit a furt to musíš dělat. Jasný. Ne, v pekle to random s***e, ale ty nevíš, kdy to přijde. Ruská ruleta v pekle. Ono hlavně... Že tam ještě si prdelí. O čem vy hlavně mluvíte? Slovna. Hrozný. Poslouchej, ať je to za jakákoliv činnost. Je založený na času, ale tam neplyne čas stejně jako ve snu. Ve snu se ti zdá přece nějaký fragment a může to být během 10 sekund, máš pocit, že si prožil strašně moc věcí. Vy se strašně zaměřuješ, že tam plyne čas, že to děláš nekonečně dlouho. A to je taková ta deformace podle mě z těch filmů a všeho. Třeba, nevím, v Konstantinově, když teď řeknu, tam máš to peklo, všechno je v prdeli, ta země, a kde jsou ty lidi? Tam jim ležou ty démoni, ale nikde nejsou ty lidi, vždycky vidět. To je právě zlí, který jsou jako odsouzený k tomuto, viď? Tak jo, přátelé, asi random. Chcete se ještě zbrat na tomhle, na ten vztah? To mě nic nenapadá, chodí spolu, no. Gratulujem. Ne, tak Janko říkal, že někoho má, ale nechce to ještě říkat, že jo. Ty ještě někoho máš, Miloslavče, nechceš to zatím říkat. Jo, to říkal, ale včera, to neříkal včera, ale. Každopádně. A když jsme se bavili, tak to. Tyvo, takže to když... uteklo ta epizoda. To jo, no. Tyvo, je to se dlouhý, tam úplně tak, nebe peklo. Takže když to pak řekli, tak mi to ani jako nepřišlo tak divný, když jsem s tím jako nějak nepočítal. A víte, proč se hraje hra nebe, peklo, ráj? Proč tam je ještě třetí věc? Protože to je ten next year, ten raj. Si musíš připlatit. Připlatit. Jako, jo, tohle to přeskočí nějaký očistec. Nebe, peklo, raj, ne, to je vlastně hovno, co to zpíval, ty vole. Nebe, peklo, raj, no. No. A to je taková ta hra? Co je nebe, peklo, raj? Fakt, to ani nevím, že se jmenuje tak. Takový to, jak hraješ. Jo. Já ty nic neznáš, do teplej chci. Nebe, peklo, raj, nebe, peklo, raj. Tam mě vymrtají. Já jsem říkal Jankovi se Sapčou, že vlastně oni mají víc nemovitostí, než je jako počet lidí v jejich vztahu. Chápeš to? Počkej, kolik mají nemovitostí? 3. Sapča teďka bydlí v bytě, ještě nemá rozhodný barák. Janko má byt v Brně, chápeš, takže oni vlastně to, tyjo. To jako to, vyhráli to prostě, oni se dali jako... Bych chtěl třetího dostavu. Ne, tak ještě mají dáči, to jako mají... Mimčo, ne další. Dáči. Dáči vezmou do vztahu. Třeba přijde třetí, že jo? Zapčel už taky stará. Ale brzo tři budem, tak nebo tak. Tu monogamii slíbujem na video. Vyber si, Zapčo, tři nebo tři. Když právě musíš na chvíli... prdel, tak nevím, co taky nemyslíš doslovně. Vole. Právě musíš na chvíli tu prdel opustit, aby byly jste tři. Abys byl v očistci. No. Ale, ten paradox. Paradox. Si děláme z Janka furt prdel, že má dáči. Ale když se vlastně tak zpětně podíváš na Sapčiny kluky, tak on je Rolls Royce. Ale jo, já jsem to taky říkal, jako on je dobrá partie. Čím dobrější kára, tím lepší partie. Já mám fáčko. Ale nejezdíš s ním ani do pí... To ještě máme dva auta, dva motorky, že jo? Takže, Hans si... Ještě máte motorky teďka, na kterých se zabijete, takže to je jedno. Hans, tak spolu, víš, jako ať Hans, takový sexuální predátor, který vždycky v hloubi duše tak nějak doufal, že jednou prostě i v jiném vesmíru, nebo jestli existuje nebe, nebo takhle, ta Sapča bude prostě jeho. Tak měl bych to povolený doma, víš co? No tak to se nebudeme vůbec bavit. To víme. Takže... Myslíte, že je nějaká dimenze? No. Hanzu, to je v pohodě, víš co? Prostě Hanzovo, prostě to podle mě jeho libido muselo úplně tou informací prostě
dostal takovou ránu. Ne, to vůbec. Představte si, že jsou... Kdo říká, že si vybaví? Ty vole, myslíš, že... A je to tady. Já jsem ti říkala, já jsem tomu otevřená. To radši to mimče teda. Ale teď, teď si tomu protiří. Já to umím. Čo, řekl jsem, že všechno dělá jenom ve dvou, aby tam byly tři. Už by tam byly tři. Byste se chlubo, ne? Já říkám, že já umím cumlat dudlík. Jako, když jste chcete to mimčo. Říkám radši to mimčo, on řekl tohle. Vy byste se prali o ten sladký anál, ty vole, to vidím. Ty vole, bože můj. Cukr. Kurva, to bylo díl. Z takovýhleho talíře jsem že... sladidla neměl ještě. Tak jo, že nějaká dimenze, kde teď já se Sabinou třeba tady sedím, víš co. Ale tak v podstatě, když to jako vezmu. A nebo s tebou. Vykusli jsme se. A ty jsi dostal ten milion, kámo. Já nechci, proč, ale teď v jedné nějaký dimenzi Verča. Jsem se s tebou hlíbal a dostal si milion, prostě ti Verča je alternativa Sapči, takže vlastně ty prožíváš takovou vlastně aféru se Sapčou. Verča je taková Sapča zvyše. Je to, ale je to... To ne. To ne, je taky prsatá blondýna. Sapča je prsatá blondýna. Taky z Brna skoro. Jo, taky tam žila vlastně. No, no prostě si prase, vole, protože na světě v jedné dimenzi, vole, se teď se jenom koušeš za milion. Já jsem prase, vole, jenom že si to řekl, ty vole. To je jo? Jo, v jiný dimenzi máš tyhle ty vole naložený v sobě, kámo. Jo no. Já bych bejt. Tam bych se podíval, ty vole. A v tý chce bejt. Ty vole. Ale víš co? Ale víš co? To je ten paradox. V tý dimenzi by si z toho neměl radost. Byl by si věřící. Jedný, jo. Byl by si věřící. Ale když existuje nekonečno dimenzi, tak existuje jedna, kde by to Peťu bavilo. A to je tahle. No. Tak. Jsem ve špatný dimenzi. Potřebuji se prohodit s tím týpkem, který to nemá rád a teď ho nabrávat. Bys byl kámo, panic, vole, v klášteře zavřený, který v životě nesesmilnil, neokradl, nezaspal, nevzal si žádnou sračku, nekouřil, nedával si Big Macy do šuplíků a tyhle by tě tam přijeli zrejpovat jako nějaký vikingové, který věřej, že je to povznese na vyšší formu bytí, čím víc ti naložej, když to a to by bylo v 15. století a byli bychom nemeli. Že tě prostě k smrti. Jako. Ale sebe ubrají k smrti. No, na vyčerpání. Ty vole, to je hrozný. Tak. Nice. Sorry. A to ta představa mě vlastně pobavila. Já jsem taky asi nějaký divný. Jsi taky ve špatný dimenzi. Taky bys asi nebyl v tom nebyl. Ty bys tam natáčel v té jedné, vole, jak tak, to dělají. Vlastně za dva dny si beru volno, ale bohužel na 5 dní. Jedu někam pryč. Kam? Asi jedeme jako do Rakouska, možná se přejedeme vykoupat do Chorvatska, uvidíme. Ale chci jenom říct, že pak s Hanzem chystáme překvapení a už musím být zpátky, to se uvidíte v říjnu, ale Péťa byl teďka na dovolený vlastně. A tak pověs nám něco o Kypru, můžu ti to jakoby usnadnit? No jasný. Řekni nám 3 důvody, proč tam jet a 3 důvody, proč tam nejet. Ty vole, nevím, to asi uprdele takhle. Jakoby. Ty vole, proč na Kypr by vlastně někdo měl jet? Protože nám to doporučila v cestovce. My jsme si vybírali kam jet, ty vole. Jakože jsme chtěli na Cap Verde, jenže to mi přišlo, že tam je asi hovno, protože to bylo... Ty jsi řekl, 2 gross 1 cup, Cap Verde, To je zarado. Kde to bereš? Já jsem si vzpomněl, co se díval večer. Spoj ty dimenze. Ještě jsme chtěli na Dominikánskou republiku, jenže... Tam chče, jak debil teď. Co ti nenapíšou na stránkách, tam je 32 sluníčka. Tam ten virus Zika, ne? Zita? Zika. Dominik Zika. Zitka, ty vole, co to má. No. Přemýšlím, je tam hodně koček, takže si, pokud máte rádi čičinky. Druhý důvod. Super. A... Zdí to dobře, no, zatím. Doporučila mi to v cestovce, jsou tam kočky, vole, který mají, vole, ten. Ty mají hodně virusů. Toxoplasmozu. Čekal jsem, že ji zmíníte, když vytáhnu kočky. Nevím, asi bych tam už nejel. Kámo, psal jsem, že řekneš třeba. Dobrý pláže, koupání, vole, jídlo, teplo, něco. Hele, jídlo bylo OK, ale jídla prostě byly takový ten bufet, co nebyl ani teplej skoro. Hele, věřím tomu, že... To bylo studený. Vy jste viděl to video, ne? Ještě ne, vole. Ale věřím tomu, že v jedné dimenzi ty pracuješ v cestovce prostě a to krachuje. To je taková prdel, popis tvojí dovolení, to zní jak největší peklo. Ty jsi je totiž zaskočil tím ty vole ty důvody. Že se
jsem chtěl vědět, proč tam je, ty vole. No jasný, proč bych tam, už bych tam nejel. Pojede vejrám, ty vole, zase. Jo, ale tak to bylo, jako stalo to za p***u. Ne, bylo to v pohodě, už no, jsem si to, měli jsme tam chill. Víš co, byli jsme v rezortu, takže na té části byly tři rezorty vedle sebe a jedna zasiflená pláž, ty vole, prázdná, když si chtěl na vodní sporty. A právě, že tam nebylo nic, jako co dělat. Že nám jede GG booster, protože když popisuješ svoji dovolenou. Potřebuji víc, aby jel, aby jsme mohli na nějakou hezčí dovču. Ne, že vlastně jsem rád, že víš co, kdybyste také popisoval GG booster. Kamu, tak kdyby takhle promoval GG booster, tak se prodá tak jedna lahev. Ne, tak se to prodá, hele. Hele, užil jsem si to, bylo to ale spíš taková lažo-plážo, byly tam ty výlety, jenže víš co, mě pár věcí pak nastalo, protože tam byl výlet třeba na tu loď, jeli jsme na nějaký jachtě jako se projet. A když jsem jí pak googlil, tak to bylo za 40 euro, ale nás ten výlet stal asi 100, že jo, každýho. A tak tam tě chce namotat každý. Takže jsme dali jako 60 euro za to, že jsme jeli busem hodinu ale tam kdy, spát. Ale to je kdykoliv seš cizinec pro ně, oni tě pánatuj, vždycky namotají. V Dubaji. Sr, bez parfum, your mother will love you again. Musíte mě hlídat, ty vole, do p***i. Petr. Já jsem teď viděl ty videa z Egyptu, jak tam za tou chodí a dávají ti jako dárky a pak chtějí ty prachy, ty vole, abych tam přišel o celý mění, vole. Only $100 Ale tady nás nikdo neotravoval, hele, tohle to zase musím říct, free. Že tady nás nikdo takhle neotravoval s tím. I když jsme byli v těch stánkách, což je zajímavý, že hrozně moc jich tam mluví česky, nějaký slovíčka. To mě překvapilo, jak tam furt, tam je hrozně Čechů, že jo, ale prostě se s tou bavili, lidi byli příjemní, bylo to jako v pohodě. Já doufám, ale jde o to, že tam jedeš spíš si chillnout na to jedno místo a pak se projet na pár míst a není to taková ta, kde si jezdíš, že jo, prohlížeš se nějaký místa, protože tady na té části bylo hovno. To byly prostě prázdný jakoby pláně, ty vole, pár baráků, nedostavený hotely. Tu prostě si počilovat. Ale nic tam jakoby člověku nescházelo, jenom i když to byl all inclusive, ještě nějaký ultra, tak stejně jakoby bar, co byl v tom, u bazénu nějaký lepší, tak tam chtěli, aby si zaplatil za to. Ten, co se neplatil, tak tam to lili z nějakých splašek, jako jenom nějaký levný chlasty, víš co, když jsi něco chtěl. A když jsi chtěl na šíšu, sorry, když jsi chtěl na šíšu, tak to bylo třeba 35 euro. To je vždycky. A když jsme chtěli jít na večeři nahoru, to byla Noémova archa, docela vtipně, jsme se teď bavili o Bohovi, protože ten hotel je ve tvaru jako lodě, takový pololodě. Ale vy jste byli v té turecké části. No právě, to no. To jsme Noémova archa. To je zajímavý, vej. Já mám potřeboval kulohry si řešit. Noémova archa, ten Janko. Koho vezmem sebou? Vy si tam zalem ty čupky na tu loď. Prý, co ty zvířata, vyhoďte ty slony, berem tyhle a teď v té jedné realitě Janko ten Noé, ne? Všechny zvířata chcíplý, vole, prostě utopený, vole, a on ty vykuchaný ty stejky tam, víš co, všechno. Vy tam žrali vlastně, jo, ne? Já jsem měl zebru. Ty ve, taky p***na. No, takže jako bylo to pěkný, bylo to v akci, vyšlo to 43 tisíc za oba jako zlatý doma, což mi přijde v pohodě. Pobyt rezortu a letenky, to je levný. Jak dlouho tam byli? 7 dní vlastně. Týden. To bylo jinak dlouhý, ono to vlastně. Tím, že my jsme ale tam byli, víš co, jakože 7 nocí, protože jsme letěli už v jednu ráno, takže jsme tam přilítli ráno. Měli jsme tam celý den ještě jakoby. 8 dní, 7 nocí. No, ne, bylo to od soboty do soboty prostě. Jinak to ne, na Kypru to je takový stepní spíš, ne? Skály, moc tam není příroda, že jo? To je takový suchý, ne? Je to suchý a jsou tam jako stromy. Normálně jako je tam zeleň, ale je to takový, taková suchozeleň, nevím, čemu bych to přirovnal. To a hodně skál, no. A bordel, fakt jako svině, to by se posral jít po té pláži. Tam prostě týpek, víš co, půjčuje ty lodě, hodí ten vajgl tam do písku, má úplně měli v píči všude. A bylo to úplně pro kuřáky, ty vole, nebe, protože všude byl, kde všude jsi mohl hulit. Všude vajgly. Všude vajgly, všude popelníky, prostě jel bych tam zpátky za turačkama. Jinak děkuju za haloumy, já miluju haloumy. Jste to měli? Národní, ne, ještě jsem si ho, já jsem ještě neměl jakoby čas, že bychom si večer to ogrilovali, víš. A ty klobásy jste neskušel? Ne, ty si dáme společně, těch je hrozně moc, ty ogrilujeme společně. A ten med? Ten med je dobrý, ten si dávám. Zdal? On si řekl, co chce. Dostal nějaký nechutný kostky, se nedali žrát. Já jsem dostal hovno. A ty jsi něco dvě z Ameriky. Já mu umožním vydělávat prachy, mě si musím řadkat. Jo, já musím podkuřovat. Lebo dárky, víš to. Cože, jo. Dostal ty ceny v Kalifornii, jako.
Každopádně halloumi... Tady to neměli tak drahý vlastně, dejme tomu. 100% kozí, to jsem nikdy neměl ještě. Protože to je směs více z mlíka, že jo, z více. Každopádně Janko má kamarádku velmi dobrou z Kypru, jejich rodina tam vlastní horu, tak já furt tajně doufám, že tam někdy pojedem. Za Magdalenou. Magdalena? Magdalena. Ale ona je, Madlen, teďka, ona je teďka nahoře. Jinak je dole, když jsi tam... V Štokholmu. V nebi. Když jsi tam jako tak je dole, že jo. S Matějem Peňazem. S Matějem Peňazem a ten tam vlastně trénuje, že jo. No, no, všechno tam dělají, ona tam normálně dělá veterinářku. Yes. Takže fitvet. Vlastně tak. Jestli si pamatujete, když Jánko byl u doktora, u veterinářky, tak... Ten... Já jsem si musel najít nového doktora, když odešla, že jo. Jo. Ale to jsem vlastně, je to hustý, kolik je tam furt těch vojáků. Ta, co nás jako jenom... prováděla typka, když jsme byli na tom výletě, tak říkali, tam je 35 tisíc tureckých vojáků. Na jenom disclaimer vlastně, což je hrozně v podstatě Turecko moc, okupuje. Ano, že oni tam jenom ostrova. Tak přišli, vylodili se a řekli, že tam budou. Jako. Tak, protože tam byla prostě entita nějaká tureckých obyvatel prostě a doteďka se tam vedou vlastně, je tam OSN, dává tam pozor na pořádek a tak dále a Peťa si koupil tu tureckou čepici. A jel do té řecké části? S tou čepicí ne. Už jsi podporoval svýma penězma. Kam tak oním byla hezká, tak jsem si ji koupil. A oni řekli, vypadáš dobrý. Tak jsem řekl, super. Ale on vždycky udělá takovýhle hovno. Doors, kamo, vypadáš dobře. Kamo, viděl jsem něco, co tam je typického, tak jsem to musel jít na hlavě. Když za to koupíme 4 náboje. Ale by to... Náboj jsem si taky koupil. Ale by to... Ale jako za pik. Spíš než tím Kypru, ne? Jakoby to není jako... My jsme byli v... Ty vole, my jsme ale přejížděli do té... Jako víš, že Turci si vzali svůj merch tam. Není to, jako, není to kyperský, jakoby, my jsme to ale kobouček. Kupovali v té kyperské části tohle, myslím. U Turka. No. Hele, měli to tam, řekli you look good, tak jsem to byl ale šel. Ale ty vole, kolik tam měli těch fakeových značek, to byla fakt prdel. Balenciaga, Versace, víš co, ty Rolexky 100, 200, 300 euro, ty vole. To je většinou v těch letoviskách. Všude, kde jsem byl, tak co to si je koupil? V Chorvatsku, ty vole. Co si koupil Rolexy? Já jsem bych si koupil ty Rolexky za 100 euro. Bych tady machroval s Kubou. Ale jsem znal typka, co měl normálně pravý Rolexky, ale občas nosil fejky někde, kde se bál, že si je rozbije, víš, třeba na diskotech a tak. Takže on měl jako pravý a pak ty sami ve fejku. No a poznal jo, bych. Jo, se bál, že si je rozbije. A on říkal, že když se na to nepodíváš takhle, že to nepoznáš a že všichni ví, že on reálně ty hodinky má. A víš, když dává 15 hodin na diskotéce, tak mít na ruce 150 tisíc úplně nechceš, ne? A nechci mít asi vůbec 150 tisíc na ruce. Jak ten rapper, jak si sem dal ten diamant do čela, nebo co to bylo? Dielk? Tíhle rapeři nejsou černoši. Ne, tak ty, právě že Tyalk sbíral zlato, víš co, takže on si to tam radši nalil, vole. Někdo měl tady diamant takhle v čele, ty vole, nějaký no, debil. Tak to musel udělat. No, zajímavý to bylo, no, hlavně fakt, že tam byly ty Vision. Ale to město opuštěné, to opuštěné město, to fakt bylo obrovský, to úplně byl ty vole postapokalypsa, jak svině by se tam točilo. Takže, abych to vlastně ještě řekl, Péťa z toho natočil vlog z té dovolený, takže běžte. Jo, jasný. Ty jsi úplně přehypoval, kámo. Úplně jsou nahypovaný se na to podívat, jak jsi to takhle podal. Teď tam hned jdu, tak je to prdel, největší zážitek jsem měl z toho auta vodního. Že tam byl jako jet car, nebo jak se to jmenovalo. Že to byl jak McLaren, prostě loď a jezdíš v tom, ty vole. Úplně to drandilo, jsem z toho měl adrenalin. No říkáme Brně šlapadlo. Jo, ale tohle bylo normální loď, jo. Měl jsi to adrenalin jak debil, jízda ve fáčku versus tohle. Tohle to jsem se bál víc, ty vole. Fakt jo. Že se to sám překlopí, víš co, protože ono jak se to zvedlo, jak to mělo sílu, tak jsi nevěděl kam jedeš. A úplně ty vlny jak tě nadhazovali, říkal, ty vole, bylo to hustý no. To se mi fakt líbilo a tohle, to jsem v životě nebyl. Že? Písečný nebo kamenitý? Písečný. Byly tam písečný na ty naší části, no. Tak jo, dámy a pánové. Pokoukte se na video, já jsem tam řekl všechno k tomu asi. Peťa na to měl video. Bylo to lepší, než to znělo teď, jo? Já jsem to řekl. No ten už, důvod, ale já bych tam nejel, abych chtěl někam jinam se podívat. To je drahý všechno, Maledivy a takovýhle hovna. Mně no, by se hrozně líbilo nějaký takovej ten... Týden. No jasný. Ten časový posun tě tak rozdělal. Ale že mně by se hrozně líbil nějaký takový ten ostrůvek, kde máš takovou tu dřevěnou chýš, ty vole, můžeš se tam kukat na želvě. Pod a pak do pí... To je drahý, ale... Tady se nedají se na cíga. Na Maledivy, ty. Měli cíga za 90 korun na hotelu. Tak, ale chutnali jak pašovaný z prdele, ty vole. Byli. Jo, no. Ještě ale můžu už říct vlastně příběh takovej. Teďka vlastně týpek dělá takový cestopis, takový dredař je to, blondiák. Teďka dělal vlastně video ten o tom, jak si užít vlastně, byl zrovna to bylo na o Maledivách, vlastně jak máš ty luxusní rezorty. Že za 100 000 máš takovou tu chýšek, jsou vlastně v tom tom. A že to je vlastně jakoby totální nesmysl. Jakože ty, že ty můžeš do té stejné destinace jet, můžeš mít taky privátní chýši, ale normálně jdeš v podstatě něco jak na Airbnb, něco takového, že jo. A vyjde tě to prostě na
desetinásobek té ceny, když si pojedeš do takového rezortu, jakože all inclusive. Aha. Ale to jsou destinace a místa, kde si lidi myslí, že to stojí ty prachy. Protože jedou přes ty cestovky vlastně a je tam umělej turismus, který budujou ty rezorty, který tam staví ty hotely. A ty vlastně vůbec nevíš, že do té země můžeš přijet, protože oni ti říkají, že musíš být v tom rezortu, platíš si ten pobyt tam a pak to jako nejde. Ale ty můžeš jít na vlastní pěst do té země a ono má, máš guide, prostě, že to je úplně strašně levný, prostě jídlo, všechno, kokosová voda, jak je to tam za free, prostě skoro, že si můžeš ty sám loupat víš to, s palem kokosy a všechno. To je hustý, a je to no. Brutální, no. Že to vyjde prostě na úplně... To se mi líbilo. Mně se hrozně líbí tyhle ty prostředí právě takový chýšařský, nebo takový ty baráky, co jsou na té A že vlastně že jo? Existuje jakoby turistický biznis, že tam lidi jezdí na líbánky a takovýhle místa, že to máš spojení s tímhletím, že jo, to je jenom pro fancy lidi drahý vlastně a vůbec. Ty můžeš na ty místa jet a úplně za pár peněz, nejsou tam žádný jakoby... Víš, nějaký restrikce. Jasný, ale ona, nemůžu, já vím, že... Že, poslouchej, že ty hotely sami prezentují, že se tam nemůžeš volně pohybovat, že tam nemůžeš pít alkohol, že to můžeš jenom v těch rezortech a tak dále. Takže lidi ani tam nejezdějí, než to jako to, že to je vlastně uměle vytvořený takovýhle ten monopol těch cestovních kanceláří a těch rezortů hlavně, který to vlastně jako promujou. Já vím, že známa byla právě, ty byl někde takhle, měli pronátou chýši nebo nějaký barák u moře a nestalo to skoro nic právě. Když jsem koukal na Maledivy, tak to bylo 100 litrů minimálně. A když jsme byli na Bali, jel bys tam přes cestovku, tak tam dáš za týden za vilu 50. A když jedeš na vlastní pět, tak tam dáš 10 000. To je jasný, to je jasný. Tak a teďka. Na Filipínách to stejně. Jsme do těch chudých zemí spíš. Mě to video upoutalo, koukal jsem na něj na celý, já vám to teďka ukážu. Ono to totiž má za měsíc 1,7 milionů views. Jo, a jmenuje se to. What Maldives Luxury Resorts Don't Want You To Know. A jako je tady, víš, jakože it's a scam. Uh-huh. Že to vlastně ti vlastně prezentují, že to je jediný způsob, jak si můžeš užít tu dovolenou tam, že tam nějak nedostaneš. Na ty malé ani nechtělo, jakože. No, ale hodně lidí chce být dva dny přestane bavit. Hodně lidí tady chce být v těch chýších, jako tohle to a to. Nemusíš asi jenom ležet v chýši, ne? No, a že vlastně pozor. A teďka vlastně. No, na co se tam budeš zní dívat? Tam by měly být želvy a ryby víc vidět. A on to tam počítal, jo, že když by byl v tom rezortu, kolik to stojí, a pak když tam byli s tou přítelkyní 3 týdny, že tam byli. Hele, vyšlo je to prostě snad ty vole, já nevím, plácnu na 60 tisíc korun na naše, 3 týdny vlastně tam v tom ráji a úplně si všechno kupovali, jídlo, jak chtěli, všechno užívali, hele, byli na takových místech, brutálních vlastně. Ale vlastně ono je tam nejhorší, na tom, že tam je strašná chudoba, protože všechny ty rezorty, co dostávají ty prachy, vůbec to nejde těm místním. To je nejlepší právě na to. Takže vlastně jakoby v podstatě tam vůbec nepodporuješ ten turismus tam, ten místní, protože to všechno jsou jenom ty, tak je to dobrý video, fakt se na to koukněte a úplně mě to tak namotivovalo, že jsem si úplně říkal, ty vole, my bychom tam mohli letět. Víš, že máš si naplánovat tu cestu, koupit si tady ten guide za 20 dolarů, který ti řekne, co kde máš přestoupit, kam si zajistit. Pojďme všichni. Máš tam kontakt na lidi, víš, i komu se ozval, když máš tohle. Ten pravý skem na tom je, že on tam má 2 miliony views, každý mu prodá guide za 20 dolarů. Jo, ale... V skutečnosti to tak vůbec není a on tam si tam koupil, víš, tu chýši vlastní. A on ten majitel toho rezortu. Jo, jo, jo. Ono jde o to, že týpek normál nemá takové views na těch videích. On to je nějaký jako pár, který cestují prostě, ale udělal ten guide o tom, aby jako na to upozornil. No tak zajímavý, zajímavá věc jenom. Koukněte se na to. I se skem. Tak, přátelé, jdem to zakončit? Pojďme. Jdeme, už mám se. Dámy a pánové, tohle byl neuvěřitelný podcast. Asi nejvíc zatím, ne? Doslova. Podle mě jsme to probrali. Takový ten random, no. Nebe, peklo, ráj jsme probrali. Jako jo. No. Jako? Nebe, peklo, ráj, dým, džeby prostě. Bylo to jako... komplet. A tak to je ten ráj, ne? Lídání prdele prostě a nebe, peklo, ráj. Ráj job. Bylo to jakoby random, ale bylo to to, co představujete na ten podcast. A jestli už po tomhle tom to nikdo jako nepochopí. Tak už to nepochopí nikdy. Je to diskuze nás na nějaký témata. Tak pojďte to zakončit vy, proč musím já teď? Jsem lelek. Dobrý, tohle bylo všechno pro dnešní epizodu. Doufám, že vás to bavilo tak jako nás. My jsme fantastický podcast, já jsem Janko a rozluč se zbytek. Hej, ty když potřebuješ chce, tak jsi docela produktivní. Jo, no, on už... Janko, vydrž ještě. Musíte to zadržet. Teď. Jo. Inkontinenční pleny sežene. Inkontinentální staný. Janko, řekl si strašně skvělou věc. Doufáme, že vás to bavilo tak, jak to bavilo nás. Hej, bavilo vás to dneska? Jo, mě to bavilo. Mega bavilo, i Tomáš Stolika ujel. Přešli jsme z hoven, co tečou po hradě, po skalách, ty vole, k nebi a... Řím, všechno jsme probrali. Čemu? Hej, tohle bylo dobrý, fakt mě to bavilo. Hej. Taky cestopisný vlastně. Já si, to teď, soudit může, já ale... si pro příště nastuduju, jak se utírali dřív prdel, ať víme, jak to fungovalo. No. Mějte se krásně, přátelé, a napište nám, co vy si myslíte o tom, jak by mohlo vypadat nebe, nebo jaký byste si přáli nebe. A dejte odběr. A ggboost.com/kotbender samozřejmě i na Swagliftu. Do teplejch, nezapomeňte na to. Do teplejch a křivo očko, možná nevíme, ještě křivoručko bychom mohli udělat. Co víc šokujícího. Dobře, na závěr úplně třešnička na dortu.
Můžete nám teďka nějak dokázat, že jste opravdu spolu a milujete se a máte vztah? A já chci job. Takže až potom. Projku dělaj předtím. Jako, pusa mě nezajímá, vole. Cokoliv, jakýkoliv důkaz lásky a to jako... Ale já, nás, že chceš rim job nebo oni, ať udělají rim job? Ne, oni, ať udělají job. Protože a to nikdy nebude vlastně jakoby jejich, dokázaný. Jejich job je jedno z jakých... Jak vyvrátíme ten... Já už to vidím, jak my budeme mít to třetí děcko, oni, no co, ještě jste to nepodojili dost? Milkujete to zase. I děti na videa, jo? Jak prostě přijdou ty views, tak další dítě. Jsou pořád na pochybách, víš co? Jo, ukažte, jak já se líbete, dělejte. Já si to vyfotím a večer, ať si pak po ním. Můžem, ale... Takhle jste zaláskovaný, jo? Tam asi záleží, jak to vyfotíte. Oni se ani jednou nepohladili, neobjali nic. My jste hladili po žádný city. Jsme se tady drželi za packy každou chvíli. Dostal foodjob, ty vole. Dostal food job pod stolem. Já tady honím pod stolem. Ty jsi nevěděla ty nohy, jak lítají. Já kurva krát hotovej, vole, a teď. Já si nic nepoznali. Kamená tvář. To proto potřebuje na záchod, protože se udělal. Třeba utřít. Ne, protože on už to má jak to z té tuby, jak vytejká to lepidlo. Dělejte, dejte si pustu. Dámy a pánové, konec. Věřte si, čemu chcete. Je to úplně jedno. Fantastický podcast, epizoda 36. Děkujeme všem, buďte s námi, odběry, zvonečky, všechno, běžte si nakoupit na svegliv.com nebo ggboost.com. Podpořte nás. Hned. A jdeme si teďka zahrát hru na stream. Jo. Bude to zábava. Mě bys tam dal prostřih z toho Věřte, nevěřte, takovou tu hudbu vážnou. Bylo to sci-fi nebo fikce? To sci-fi. A dal bych tam deepfake. Jo, to děláš vlastně pravda nebo... Půjdeš do nebe, když to uděláš. Přijde vám tento příběh nereálný? Máte jo? Pravdu. Do prdele, ještě dvě epizody zpátky bych řekl, že to je nereálný. Však bylo. Jsme v jiný dimenzi, no? Ano, však bylo. Vidíte to? Život je náhoda. Nikdy nevíš, co ti přichystá, že jo? Jako dvě epizody zpátky. Život je jen na... nehoda. No, jednou v tom případě jo. To byla nehoda, máš. V tom případě jo. Bo. Já jsem byl chtěnej, ale no, chtěli ale to pak, až moc. Ale pak, když si spadl na držku. A to je dobrý, já třeba. Zase mě mlátí. I když Janko dali si už tu pusu. Nemůže. Ne, potřebuji čurat. A tak jako, tak to byste tak, se byli líbat spíš, ne, když potřebuji čurat. Tak to ne, tak pojď to za Janko zaskočit. Ne, mě smrdí zuby dneska. Ale máš je vybělený aspoň. To mojí prdeli nevadí? No tak už nejsou tak vybělený. Mějte se krásně, vybělený. Fantastický podcast. Vidíme se u další epizody. Nemám. Čau. Čau. A bude soutěž ještě na hero. Herák. Na herák. 2 kila heráků. Ze Sapči na baráku. Já taky chcel.